Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Já tady, páni, psi, beru do hovoru. Halo, halo. Ahoj Martine, zdravím tě, i když mi tak trošku vypadáváš, ale snad se to opraví za pár vteřin a to spojení bude dobré, ustabilizované. Tak zdravím všechny, zdravím tě Martine, zdravím posluchače a přeju hezký páteční večer. Ahoj a ahoj VK. No ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím, začínáme úplně přesně, 16 minut po, takže se pustíme do prvníkem a já samozřejmě zdravím, že naše posluchače určitě jsou nedočkavý, anebo naopak otrávení, to podle toho, co očekávají od našeho pořadu, takže já vás zdravím a pustíme se do prvního tématu. Dobře, je to vaše, pánové. Teď už, Martine, jdeš v pohodě, já jenom doufal, aby se to tak nepromítalo i v rámci té třetí hodiny, v rámci telefonu, ale už je to v pohodě, už je to dobré. Já jenom chci uvést nebo respektive zdůraznit, že je dobré nebo lepší, zdravější být otrávení námi než koronavirem, protože jedna z těch dvou variant zabíjí, my to nejsme, my naopak. Tak půjdeme do prvního tématu, nebo na první téma, jak se řeklo, protože jít do tématu, tak někteří lidi mě vyčinili, že jít do něčeho, že prý je česky nesprávně, tak jít na první téma. Americké úřady po vzoru Evropy zahájily pod záminkou COVID-19 proces zakazování demonstrací, shromáždění a protestů a tato cenzura se dostává i na internet a lidé nesmí sdílet informace o nemocných a karanténách ve svém okolí, jinak jim hrozí drakonické tresty za údajné šíření paniky. Americký ústavní právník varuje před zákonem NIT na zákaz šifrované komunikace na internetu ve Spojených státech. Jehož český derivát před několika dny v tichosti protlačila vláda Andreje Babiše. Vojenské zpravodajství České republiky chce montovat black box zařízení na odposlech nejenom šifrované komunikace českých uživatelů internetu, ale nejenom to. Chytré telefony, chytré hodinky, chytré wristbandy a data mobilních operátorů mohou být brzy nasazená na určování karanténních seznamů osob, které přišly nebo se přiblížily do styku s nakaženým člověkem. Česká i slovenská vláda už oslovily mobilní operátory s žádostmi o poskytnutí pohybové lokalizační historie mobilů vytipovaných obyvatel za posledních 30 dnů. Na Slovensku k tomu dokonce vláda použije zmocňovací zákon, jehož návrh již leží v Národní radě. Koronavirová krize přišla do Evropy, aby ospravedlnila napumpování stovek miliard eur do zpomalující ekonomiky Evropy. VK, než se ale dostaneme k tomu, jak je to tedy s tím odposloucháváním, špiclováním, šmírováním, které se zvětšuje a ukusuje stále z našich svobod a řekněme občanských možností, jak spolu komunikovat bez toho, aniž by čmuchal stát, co vůbec komunikujeme a různého montování blackboxů internetovými providery. Zkusme se nejprve podívat na skok do Itálie, ze které začínají unikat stejné informace jako ze Spojených států. Je to až pozoruhodná souhra nebo synchronicita. O co jde? No, to jsou dvě, já myslím, jako oddělená témata. Já jsem to chtěl extra, jo, takže tohle to jako je hodně jako do toho dohromady spojený. Je to trochu jako odvozená souvislost, tak nevím teď, na jaké téma bych si jako měl vrhnout jako na to první. Vrátím článek, který je poslední na tom Aeronetu v rámci Itálie, potom se můžeme vrhnout na to, co jsem předeslal v úvodu, to znamená blackboxy a tak dál. Jasně. Já si myslím, že ono to má i ty určité přesahy, že vlastně i to naše dnešní povídání bude v podstatě jakýmsi pokračováním toho minulého pátku. Budeme se věnovat tedy hlavně takzvané koronavirové nákaze, ale to video, které je vlastně jako součástí toho posledního článku, teď před několika desítkami minut na Aeronetu, tak potvrzuje ono původně jakoby vysmívané spekulativní rozpoložení některých novinářů, kteří říkali, že to, co vlastně teď zažíváme, tak je součást neuvěřitelného, nepředstavitelného spiknutí proti národům, proti lidu, proti obyčejným lidem s cílem nasunutí
nového světového řádu urychlenými procesy začal takzvaně docházet čas. A já jsem vždycky chtěl pojmout tady na ty naše pořady jakoby nadstavbově nad ty články. To znamená, článek si může každý přečíst a jde potom poslouchat náš pořad jako nějakou nadstavbovou část. Takže já teď nebudu tady opakovat se v těch článcích, to si jistě každý dokáže přečíst. Pouze vypíchnu ty zásadní informace, které vlastně vyplynuly nebo které se dostaly za poslední týden na veřejnost. Giuseppe Remuzzi je šéfem italského konglomerátu. Je to institut pro farmakologický výzkum léčiv a vakcín z Milána a poskytl pro italskou televizi teď před několika dny velice výbušný rozhovor. Ten rozhovor by měl být vysílán na všech státních televizích, měl by být vysílán všemi českými televizemi, všemi německými, všemi dalšími televizemi, protože tam zaznívá něco naprosto tak skandálního, tak šokujícího, tak neuvěřitelného, že de facto se jedná o odhalení dalšího 11. září 2001. Ředitel této společnosti odhalil a potvrdil a řekl, že je to pravda, že v Itálii se na počátku podzimu, konec září, začátek října minulého roku, objevily první případy koronaviru lidí nemocných, napadených, velmi těžce napadených tímto virem, a lékaři, italští lékaři, tehdy vůbec nevěděli, co to je. Byli úplně šokováni, protože ty pitevní nálezy potom ukazovaly, že plíce těch zemřelých lidí neodpovídají plicím zemřelých po běžném, nebo v uvozovkách, samozřejmě, že to je také velice vážná situace, po běžném zápalu plic. To znamená, ten stav těch tkání, těch plic je, to jste možná už slyšeli i ze zpravodajských médií, že když se dělají pitvy zemřelých, kteří zemřou na COVID-19, tak ty plíce jsou úplně černé. Úplně černé, jako kdyby ten člověk prodělal plicní mor, který se neobjevil v Evropě od konce středověku. Tohle to provádí s plicemi zemřelých. To jsou ty osoby, které mají takzvaný velmi těžký průběh té nemoci. Teď chci zdůraznit, aby teď nezačaly být lidé v panice, že mě začnou černat plíce a tak dále, tak dále. Pozor, pozor. Tady mluvíme především o těch zemřelých, kteří zemřou, to znamená ti velmi staří lidé, kteří zemřou a podlehnou této nemoci, tak i když potom dělají patologové ty vlastně posmrtné rozbory, tak vlastně ty plíce jsou úplně zčernalé. Je to způsobené gangrénou. Gangréna, takzvaná plicní gangréna, vzniká ve chvíli, kdy dojde k selhání imunitního systému plic. To znamená, fagocyty a makrofágy přestanou pohlcovat a pojímat odumřelé tkáně, zemřelé buňky v plicích. To znamená, přestanou plnit svoji funkci a začne vznikat sepse. To znamená infekce, začne odumírat tkáň, začne hnít, doslova začne hnít, začne černat, a to je vlastně projev, typický projev gangrény. A tohle to není typický projev nebo stav plicí člověka, který zemře na těžký průběh zápalu plic, protože lidé umírají na zápal plic kvůli tomu, že přestanou fungovat plicní sklípky, které otečou, které přestanou plnit funkci předávání kyslíku z nadechnutého vzduchu do krve, tak to je důvod vlastně potom té smrti. Ale ne, že by byly plíce zčernalé. To bylo naposledy v Evropě vidět právě na konci středověku, když probíhaly vlny plicních morů. Byly
byly samozřejmě i jiné typy morů, jako byl dýmějový mor a tak dále, ale právě plicní mory mají tady ten efekt. To znamená, pozor, ten koronavirus skutečně na vybraných lidech funguje jako mor, novodobý mor, plicní mor, aby jsme byli přes doslova. A naštěstí, musíme říct naštěstí, jsou to jenom opravdu řádové, v řádech jednotek těchto lidí, jednotek v rámci třeba jednotlivých států, přičemž samozřejmě Čína tahle čísla tak nějak jakoby manažuje, nějak podívejte se, všimněte si, to je důležitá vlastně jakoby takový poznatek nebo důležitý postřeh. Neustále si všimněte, že když i v České republice jsem si všiml, že média toto dělají, je to nekorektní samozřejmě, že když zemřou tito lidé, a víte, že zemřeli v České republice ty dvě mladé ženy, to nevím, kolik jich tam teď je mrtvých, jestli 9 nebo už 11 nebo kolik jich je, ale dvě z nich byly mladé ženy, myslím 23 a 27 let. Takže ty nespadají do toho systému nahlížení, že tento virus napadá jenom starší lidi. A média říkají, oni nebo oni zemřeli, protože měli nějaké jiné zdravotní problémy, a tudíž nedívejte se na ten virus, jako že by byl takový prostě nějaký agresivní, tohle to bylo to kvůli tomu, že byli staří, a když náhodou zemře někdo mladý, tak řekne, oni byli sice mladí, ale měli nějaké jiné problémy, takhle měli problém, tam měli problém, tam měli problém, a ten virus tomu jenom tak jako v uvozovkách bohužel jenom pomohl, že vlastně způsobil to smrt. Dámy a pánové, tohle je velice nekorektní. Korektní by to bylo ve chvíli, kdyby opravdu jsme se bavili jenom o opravdu lidech, kteří mají těžké problémy a jsou třeba i staří, ale mají těžké problémy. Jejich organismus selhává, každou chvíli jsou v nemocnici, mají neustále nějaké zápaly, mají nějaké infekce, jsou v podstatě víc v nemocnici, než jsou doma, tak ano, takový člověk potom, když leží v nemocnici, tam už po 20. za poslední rok a dostane ještě navíc koronavirus, no tak když zemře, tak je jasné, řekne se ano, ten koronavirus opravdu způsobil to, že přitížil, stal se přitěžující, řekněme, veličinou a způsobil smrt. Ale tady se neustále v podstatě jakoby používá ta karta, ten virus, nebojte se, ten virus je naprosto v pořádku, jsou tam nějaké průběhy, ale důležitě, my to všechno jako manažujeme, my to všechno řídíme, vy si všichni vezměte roušky, dodržujte tady ta bezpečnostní opatření a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale pravda je taková, že dosud stále není jasné, co je hlavním tím spouštěcím mechanismem vůbec rozšíření tohoto viru. Já jsem se teď odbíhám od tématu a já nevím, jestli o tom bych měl psát článek, ale zatím proto nejsou důkazy. A pokud proto nejsou aspoň nějaké hmatatelné důkazy, tak já se do toho nechci pouštět v téhle chvíli, protože by to některým lidem třeba na psychice nedalo, by to přitížilo někomu psychicky, takže to nechci, ale jakmile se objeví, nebo pokud se objeví ty důkazy, tak určitě to půjde ven. Objevují se v Itálii určité informace o tom, že od léta minulého roku probíhaly z amerických základen Keditory a Aviano zvláštní lety, které něco rozprašovaly nad severní Itálii. Něco v létě, minulé léto. A já se snažím marně najít proto nějaké důkazy, nějaké dřívější zprávy, protože samozřejmě, že spousta lidí v tomhletom stavu i v té Itálii, a to je naprosto zjevné a jasné, je v podstatě v jakési informační blokádě, kdy ti lidé se nedozví vůbec nic. A tohle to pomáhá šíření různých prostě teorií a různých hoaxů a různých věcí, které v podstatě těm lidem vůbec jako nepomáhají. Ale tohle ta informace bohužel přichází z více států. A tuhle informace jsem objevil na americké alternativě, mluvil o ní Alex Jones, mluvil o ní dokonce i Paul Craig Roberts.
teď jsem ji pochytil právě z toho italského zdroje. Objevuje se vlastně tady ta informace i na ruských médiích. A opravdu je třeba k tomu získat někde nějaké podklady, protože zatím je to ve stavu jakýchsi prostě bizarních prostě výroků, že někde něco někdo viděl a že někde bylo nějaké práškování a tak dále a tak dále. Každopádně tahle věc vlastně způsobuje, že do dneška není jasné, jak je možné, že ten virus se opravdu nachází na celé planetě. A to je v místech, kde byste naprosto logicky věděli, že nikdo nebude do toho epicentra cestovat tam ani zpátky. Ten virus je rozšířený dnes po celé planetě. Nachází se v Africe, nachází se v Mozambiku, nachází se v Nigeru, nachází se v Tanzánii, nachází se v malých vesnicích, odkud nikdy nikdo do Evropy ani do Číny neodcestoval. Kontrolní otázka. Jak se ten virus dostal? Dámy a pánové. Tuhle otázku jsem si položil včera, když jsem viděl tu mapu. Když jsem viděl tam místa v Africe, když jsem viděl v Tichomoří, ta místa jsou neobydlené ostrovy, kde jsou v podstatě jenom jakoby depa pro místní rybáře, že na těch ostrovech občas zastaví ty lodě, ty rybářské lodi, ty primitivní lodičky, tak tam někdy tam zastaví. A tam právě je označení toho, že jsou tam dva případy, tři případy jako místních a tak dále a tak dále. Pro Boha. Znovu, nejprve je nutné poznat mechaniku, jakým způsobem ten virus se vůbec kde mohl kam dostat. Mechanika. Další spekulace, která je také hodně děsivá, je, a to jsem zaregistroval na dvou serverech, že koronavirus je bojový virus, který takzvaně má dvousložkovou charakteristiku. První složka je rozstříkaná nad cílovou oblastí a je to jenom jedna složka, která vlastně není aktivní, to znamená nic nedělá. Dostane se do člověka, nic nedělá. A k její aktivaci je potřeba druhá složka. Dvousložkové bojové viry byly součástí programu jak Spojených států, tak i Sovětské akademie věd v 80. letech. Byl to program Briga, tedy sovětský program Briga, který měl za úkol v podstatě vytvořit takzvané dvousložkové viry. Jenom velice krátce. Virus je rozstříkán nad cílovou oblastí a do organismu se dostanou viry, které jsou paralyzované, nedokážou se množit, protože jejich RNA šroubovice je upravená tak, že je neschopná svého množení. Musí se nejprve spářit s protějškem, s jiným virem, který dodá komplexní informaci RNA pro množení. To znamená dvousložkové viry. Teprve když se dostane do styku s druhým virem, daná osoba v tom okamžiku se spustí a nastartuje se proces toho množení. S pádem Sovětského svazu projekt byl zastaven, ve Spojených státech je neznám. To znamená, jestli Američané v tom pokračovali, nepokračují, nejsou proto informace. Každopádně v téhleté chvíli existují některé teorie, jakým způsobem se z tohohle viru stává takovýhle obrovský virus, který se dostává do míst, kam by se teoreticky vůbec nikdy dostat neměl, protože se nachází v takových odlehlých místech, že to musí vyvolávat obrovské otázky a otázky. To znamená, tyhle ty dva případy, které jsem říkal, nebo případy jsem říkal, je stále v rovině spekulací. Proto nejsou momentálně žádné důkazy. Můžete se nad něma zamyslet. Pouze zamyslet, jestli je to možné. A pokud se někde objeví nějaké důkazy, tak samozřejmě o tom hned přineseme článek, hned to rozebereme, podíváme se na to, jaké jsou podklady, důkazy. Každopádně to málo, co vylézá teď z jednotlivých informačních oficiálních kanálů, kdy ředitel
výzkumného institutu pro farmakologii odpálí bombu a řekne, že ví o lékařích, se kterými komunikoval, kteří mu už někdy v září, v říjnu minulého roku říkali, že se setkali s neuvěřitelnou novou formou jakéhosi plicního onemocnění, zápalu plic, se kterým se nikdy nesetkali a nedostali do styku a nakonec se po několika měsících ukáže, že to je koronavirus, tak to znamená, že všechno, co jsme do této chvíle věděli o koronaviru, je dezinformace. Koronavirus nevznikl v Číně. Nevypukl v Číně, nevypukl ve Wuhanu. Wuhan se stal pouze battlegroundem, bojovým polem, kde ten virus byl rozšířen na velkém rozměru. To znamená, kde začal být viditelný a kde se začal rychle šířit. Ale není to místo, kde vznikl. Teď už to není spekulace. Před dvěma týdny, před třemi týdny, čtyřmi týdny jste mohli říkat, že to je nějaká spekulace, která je teoretické, nebo je v teoretické rovině, nebo je v nějaké rovině a tak dále. Ještě minulý týden, když Soňa Peková vyjádřila podezření, že jí připadá, že by tento virus mohl mít laboratorní původ, tak ještě i v té době, tedy minulý týden, to mohlo být v oné, řekněme, spekulativní rovině, že bychom řekli, je to pořád ještě jako spekulace, i když to říká odbornice na slovo vzata, ale ve chvíli, kdy ředitel farmakologického výzkumu v Itálii v televizi řekne, že ano, je to pravda, mluvil jsem s lékaři, kteří toto mi potvrdili už začátkem podzimu minulého roku, že v Itálii byly případy koronaviru, že tito lidé byli mylně v té době považováni za to, že jsou nemocní na zápal plic, když se ukázalo, že to vůbec není pravda, že ten průběh je úplně jiný, tak jsme úplně v jiné pozici. To je jiná situace. V téhle chvíli už víme, že všechno to, co jsme do této chvíle věděli o takzvaném původu tohoto koronaviru, že vůbec není pravda. Nepochází, jednoznačně nepochází z Číny. Teď je otázka. Místo určení. Odkud pochází? Z amerických laboratoří? Je to možné? Ze Silver Springs, samozřejmě z Marylandu, to byl ten článek ten minulý týden, to znamená výzkumná laboratoř NAMRU 2, která se zabývá vývojem a výzkumem virů v jihovýchodní Asii, typických virů, které se tam nachází a potom je využívá, nebo potom je zkoumá, nebo potom je inženýrsky vylepšuje nebo s nima dělá nějaké testy a pokusy. To znamená, tohle je všechno rovina úroveň spekulací. Ale zdroj, jak se ukazuje, zdroj tohoto viru může být naprosto ale opravdu nečekat. My se musíme vrátit zpátky 14 dní. Už to budou vlastně 3 týdny, kdy mluvčí čínského ministerstva zahraničí obvinil Spojené státy, že mají odhalit svého pacienta nula. Místo kritizování Číny, to začalo tak, že Donald Trump začal kritizovat Čínu, že nezvládá svou situaci a že Čína je zodpovědná za nákazu celého světa. A Čína na to reagovala právě těmito výroky mluvčího čínského ministerstva zahraničí. On řekl, není to pravda, vy v Americe odhalte svého pacienta nula, protože váš vlastní ředitel při slyšení v kongresu řekl a přiznal, i když velmi neochotně, že ze studií a rozborů mrtvých lidí, kteří zemřeli údajně na zápal plic, tak se ukázalo, že ve skutečnosti po retestování jejich vzorků posmrtných, že opravdu zemřeli na koronavirus. Ale on neuvedl, kdy v minulosti ředitel CDC to neuvedl. Je taková ta, řekněme, neukončená limita někde. A teď někdo mohl říkat, že to myslel třeba 2 týdny zpátky, 3 týdny zpátky, měsíc zpátky a tak dále. Ale ne třeba až do minulého roku, třeba už ne. Jenže s tímhletím výrokem
italského ředitele farmakologického výzkumu se všechno mění. On to řekl naprosto jasně. A natvrdo. V Itálii byli nemocní koronavirem na začátku podzimu. 3 měsíce před vypuknutím nákazy v Číně. Odkud se to tam vzalo? Mluvíme teď o severní Itálii. Co má společného, jaký je společný jmenovatel mezi Wuhanem a severní Itálii? Dvě centra světové nákazy. Co mají společného? No řekli byste, no, nějakou spojitost vůbec nenajdete. Ale jo, jedna tam je. Velmi zásadní. Ve Wuhanu 18. října byla americká vojenská delegace. Velká, rozsáhlá. Američtí vojáci tam přijeli na vojenské světové hry do Wuhanu. Wuhan World Military Games 2019. To tam přijeli a byli tam v místních barech, kde ve volném čase tam byli v restauracích, byli tam v barech ve Wuhanu. Američtí vojáci, kteří se zúčastnili těch her. O tom právě hovořil čínský tiskový mluvčí ministerstva zahraničí, že Američané tam byli v restauracích a v barech, když v době těch her. No. A co je v severní Itálii? Dvě americké strategické letecké základny s jadernými zbraněmi, kde je 11 000 amerických vojáků dohromady. No, a jsou přímo v centru nákazy v severní Itálii na strategické letecké základně US Air Force Base Aviano a na Guido Tori. To znamená, jsou na dvou leteckých základnách přímo v centru. Aviano je vzdálené od Benátek nějakých 90 kilometrů, tam jezdí vojáci v pátek na všechny ty zábavy a do barů a tak dále, tak dále. No a to druhé, to je asi vzdáleně nějakých 90 nebo 80 kilometrů od Milána. To znamená, jsou tam dvě vojenské americké základny, ze kterých vojáci chodí ve volném čase do těchto italských měst. Stejně jako američtí sportovci ve Wuhanu. No. Takže máme co? Máme možného spojovacího jmenovatele. No a když si k tomu připočítáte, že Američané zrušili nebo podstatně omezili, abychom byli přesnější, protože někteří vojáci, kteří již jsou američtí v Evropě, tak se zúčastní menšího cvičení na místo onoho velkého Defender 2020, tak bude jenom menší cvičení po Baltii. Ale jinak všichni ostatní byli staženi zpátky do Spojených států. Takže stahují americké vojáky. A teď je otázka. Tenhle ten spojovací znak, tenhle ten společný jmenovatel začíná odhalovat, že opravdu se můžeme dívat na situaci, kdy někde došlo k obrovskému průseru. Ale k obrovskému. Pokud by se jednalo o nějaké, řekněme, onu první variantu, to znamená nějaký ten plán někde na nějaké, znovu jenom teoreticky, nějaké rozprašování někde, nějaké bojové látky, třeba nad území nepřítele. Jo? To znamená nějaký vojenský projekt. Tak by muselo být vlastně jasné těm lidem, že to, co to znamená, co to způsobí, muselo by to být již dopředu odkoušené a muselo by to být nějaký konkrétní nepřítel, určitě by to neprobíhalo nad spojencem, ale mohlo dojít k nějaké, někde nějaké nehodě, nějakého charakteru, nějakého formátu, nějakému spouštěcímu mechanismu, kdy tahle látka, tenhle ten jak bychom to nazvali, tenhle materiál se dostal a rozšířil se celosvětově způsobem, že došlo k jeho nějaké aktivaci. A pokud bychom se zajímali nebo zabývali bychom se těmi takzvanými
biologickými zbraněmi dvousložkového charakteru, tak by to mohlo být něco, co spouští de facto tyto nemoci u lidí s nějakou časovou prodlevou v závislosti na něčem. A ta dvousložkovost může být způsobená přítomností někde nějaké látky, může to být jídlo. To znamená, něco sníte a tím dojde k aktivaci. Může to být nějaký nápoj, může to být nějaká frekvence, vysokofrekvenční, někde, spuštění nějakého vysílače. To záleží čistě na tom, jakým způsobem by takový bojový vir byl zinženýrován ve vojenské laboratoři. To znamená, jakým způsobem se z toho neaktivního viru, který se nemůže množit, protože je geneticky vypnutý, jak se z něho stane normální virus, který se množí a který v buňkách vlastně se množí, namnožuje vlastně a obsazuje organismus. Tohleto je do značné míry v téhle chvíli jenom ve stádiu úvah, nicméně znovu. Přijímají se opatření, přijímají se rozhodnutí proti tomuto viru. Nikdo ale přitom není schopný říct, odkud tento virus pochází, jaký má mechanismus a mechaniku přenosu, protože i v Itálii se nacházejí místa, a i když Itálie je docela hustě osídlená, tak i v Itálii se nacházejí místa, kde jsou pozitivně nakažení, to znamená, mají pozitivitu lidé, ale žijí doslova na samotách, žijí na, já nevím, pasteveckých loukách, někde vysoko v horách, v italských Alpách a tak dále. Nepřichází vlastně do styku s nějakými prostě hordami cizích lidí a tak dále, a tak dále. A přesto jsou nemoc, přesto byly nakažení. Jak se k ním ty viry, nebo ten konkrétní vir, jak se to k ním mohlo dostat? Jsou tam samozřejmě ty přenosové cesty. To znamená ty bankovky a všechny další věci, ale tady mluvíme v mnoha případech o nakažených lidech, jako právě třeba na těch Tichomořských ostrovech, kde vůbec žádné peníze nepoužívají, kde jsou domorodé kmeny, a stejně vlády těch takzvaných ostrovních republik, když je třeba testují, tak zjistí, že jsou nakaženi koronavirem. Tohleto už nemá žádnou souvislost s nějakými peněžními přenosy, dámy a pánové. To už je daleko za horizontem uvěřitelnosti. To znamená, ten přenosový mechanismus musel být ještě jiný. A já se bojím, a mě se ani nechce věřit, že by tohleto, že by ten virus, ať už by byl tedy dvousložkový, nebo by byl jednosložkový, že by byl takzvaně rozsypán a rozprášen prostě nad planetou. Z nějakého důvodu. Já vím, že ti dobytkové by dokázali to udělat, samozřejmě, aby urychlili procesy, aby lidem nasadili hadry na ústa, aby je uzavřeli v domovech, aby omezili emise skleníkových plynů, protože v kapitole 6 je vidět, že když nedojde ke snížení emisí skleníkových plynů, CO2, oxidu dusíku, takže planeta skutečně se bude jakoby ohřívat, roztají ledovce a tak dále, a potom jakoby některá města zaniknou, ale tam není ten hlavní problém. Ten hlavní problém je samozřejmě se Sluncem, protože se zvyšuje energetický výkon naší hvězdy. A to urychlování těch procesů by znamenalo, že v téhleté chvíli oni chtějí změnit iterační průběh. To znamená, globalčiky se rozhodli, že urychlí nasunutí nového světového řádu, ale je třeba prosadit ty hlavní teze takzvaného neofeudalismu. To znamená novodobého nevolnictví. Dobře si zapamatujte, že neofeudalismus je novodobé nevolnictví, kdy stejně jako to původní nevolnictví, to znamená, nemohli jste se stěhovat a pohybovat, museli jste mít souhlas šlechty, abyste se mohli odstěhovat z vesnice a abyste neměli robotní povinnost a tak dále. Prostě jít třeba do města, nemohli jste se dříve stěhovat v dobách feudalismu.
Tak tohleto je součástí onoho plánu globalistů. Obnovit feudální systém nemožnosti pohybovat se. A čím to začíná, dámy a pánové? Zkuste hádat, čím to začíná. Začíná to tím, že se uzavřou hranice. Zákaz vycestování pro občany. Mluvím teď třeba o České republice. Ale je vlastně o některých dalších zemích, Dánové to udělali a tak dále. To znamená zákaz. Ale ne z politického nebo ideového hlediska, že východ a západ, jako byla železná opona, nemohlo se jen tak přejít přes hranice, ale teď už je to z hlediska jiného, z hlediska zdravotního. Zájmu zdraví. Nesmíte vycestovat, zájmu zdraví. Uzavření. A výrok pana Primuly. 2 roky zavřené hranice, 2 roky koncentrák. Nepodíváte se za hranice. Ale pozor, to je jenom začátek. Zákaz pohybování se na veřejnosti. Samozřejmě zase v zájmu zdraví. Do práce, tam si odděláš, zpátky, šup, domů, zavřenej a nikam nechoď. Řekl Babiš. To znamená, ty nesmíš nikam chodit. Ty se nesmíš bavit. Ty se nesmíš spolčovat v hospodách. Ty nesmíš mít shromáždění, aby se kritizoval vládu. Ty musíš do práce, Arbeit macht frei, a potom hned z práce a nikde se nepohybovat. Policie v ulicích, drony, sledování, helikoptéry. Kdo je venku? Zatknout. Máš povolenku? Co děláš? Kam jdeš? Jdeš na nákup nebo jdeš někam jinam? Dámy a pánové, koronavirus má všechno možné, všechny možné parametry, jenom ne běžné normální nákazy. Tohle to je záminka pro nasunutí nového světového řádu se všemi obrysy, které jste vůbec ani netušili, že existují. Najdete spoustu debilů, kteří ještě budou tomu tleskat a jásat a budou říkat, a to je dobře, že jsou zavřené hranice, a to je dobře, že lidi netrajdají venku, a to je dobře, že se nosí ty roušky a ty rukavice, a to je dobře, že se nesmí chodit od 9 do 12 do obchodu, jsou tam důchodci, a to je dobře, že policie to kontroluje, a ten Hamáček je tak skvělej, on má ten červený svetr a všichni ho chválí, on je lepší než ten Babiš. Z lidí se stávají v podstatě znovu ovečky. Ne, že by někdy přestali být ovečkami, ale teď se z nich stávají takové ovečky jakoby na druhou. A to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy vám někdo bere svobodu ve jménu zdraví, tak si nezasloužíte ani svobodu, ani to zdraví. A co je tady jakoby zásadní v této věci? Všimněte si. V rámci onoho systémového konceptu nasunování neofeudalismu je prosazováno, aby volně mohly cestovat kamiony. Pohyb zboží. Jistě se zaregistrovali, že Emmanuel Macron, oni včera měli velkou schůzku předáci a šéfové Evropské unie, ale formou videokonference kvůli koronaviru, formou videopřenosu. A Emmanuel Macron měl obavy, že skončí Schengenový prostor. To znamená možnost volného cestování uvnitř Schengenu přes hranice, že se znovu jako obnoví tyhle ty hraniční kontroly a tak dále a tak dále. To znamená, že volný pohyb osob přes hranice se jakoby zastaví. A Angela Merkel, to byla zajímavá reakce od ní, ona proti tomu ani nějak jako neprotestovala, ale řekla, že chce, aby byly jakoby zelené pruhy. Jste možná zaregistrovali. Zelené pruhy by měly být určeny pro kamiony, pro volný pohyb zboží. Korporace, aby mohly převážet zboží ze zemí, z jedné země do druhé, to znamená volný pohyb zboží, aby byl zachován, ale nikoli volný pohyb lidí, který probíhá jak kontrolní otázka, no pomocí fosilních paliv. Osobních automobilů. No a samozřejmě i autobusů na fosilní paliva, no a můžete tam dát i ty vlaky, to už je tím, řekněme, v uvozovkách, ale především fosilní cestování. No a co se stane?
No, zmenší se pohyb obyvatel. A koronavirus mohutným způsobem omezí emise skleníkových plynů na celé této planetě za rok 2020 takovým způsobem, jako nikdy předtím v historii. Greta Thunberg bude slavit, protože se jí splní všechno, o co donedávna demonstrovala a o co se usilovala, o co se prosazovala. Protože takové snížení skleníkových plynů, kterých bude dosaženo tento rok, to si nedovedete představit. Kjótský protokol se všemi svými omezeními a povolenkami je proti tomu směšný hadr. Nic. Koronavirus je ten, který omezí emise skleníkových plynů celoplanetárně. Američané nejsou signatáři Kjótského protokolu. To doufám víte. Odmítali zastavit ekonomiku, ale průmysl omezovat, aby prostě se snížily americké emise. Odmítali, Trump odmítali, prezidenti před ním, kromě Obamy, tak odmítali. No ale když přijde krize s nákazou, tak ten průmysl skončí sám od sebe. Nemusí k tomu dávat příkaz americká vláda, prostě ty podniky půjdou dolů a zkrachují. A ne kvůli tomu, že by se jako rozhodli, že skončí. Ale protože nikdo nebude moci kupovat tu jejich produkci. Američané nebudou mít práci, zaměstnání. Za poslední den včera, to je ta statistika, možná jste ji četli, požádalo o dávky sociální péče v nezaměstnanosti 3 miliony Američanů. Za jeden jediný den 3 miliony Američanů. Je to největší jednodenní nárůst žadatelů o dávky péče v nezaměstnanosti od roku 1982, to byl Reagan u moci, kdy Amerika procházela nejbrutálnější ekonomickou krizí. Reagan to potom vylepšil a potom to srovnal během svého prezidentování, ale rok 82 byl nejhorší ve Spojených státech. Tak od roku 82 nejvíce žadatelů o sociální podporu byli vyhozeni. Tohleto je ekonomický nástroj, jak zastavit americkou spotřebu a tím snížit emise skleníkových plynů na této planetě. To je naprosto dokonalý nástroj. Naprosto. Americká vláda by k tomu nikdy nedala souhlas, ale když umírají lidé, když je to koronavirus, nedá se nic dělat. Firmy propouští, lidi umírají, je krize, a v krizovém konceptu řízení se daří prosazovat všechny ty plány, o kterých hovořila Greta Thunberg, jejich nástroj. Ona vítězí, dámy a pánové. To je ta tragédie. Uzavírání hranic, omezování cestování, cestování jenom do práce z práce, jinak být zavřený doma, s nikým se nestýkat. Jenom maximálně dva na ulici se můžou potkat, nesmí se nikdo, tři lidi už se nesmí setkat, to jistě víte, to jsou ty nařízy. A všechno ve jménu viru. A viru jakého viru? No viru, o kterém včera, předevčírem, americký poradce, nebo poradce amerického prezidenta pro zdravotnictví prohlásil, že CDC má na základě vlastně výzkumu tohohle viru v podstatě už jakoby jistotu, že koronavirus se stane sezónním virem, který se bude rok co rok pravidelně vracet. Z koronaviru se tudíž může stát novodobá chřipka. Chřipka, která se bude vracet pravidelně rok co rok. Tohleto je jakoby s obrovským přesahem, protože pokud vlastně jste četli ty články na Aeronetu za poslední týden, tak jsou v podstatě, se týkají jednoho jediného tématu. A není to téma nemoci jako takové, ale toho, co se za tou nemocí skrývá.
koncept nasunování nového světového řádu, jehož hlavní řídící tezí bude neofeudalismus. Neofeudalismus bude mít nebo má hlavní systémovou ekonomickou tezi, kterou je čtvrtá průmyslová revoluce. To se skládá právě z oněch pěti zásadních pilířů, o kterých já píšu vlastně v tom jednom článku. A jedním z těch pilířů je právě lokalizace. To znamená umístění a zablokování lidí na jednom místě, lokalizace spotřeby, to znamená, aby lidé spotřebovávali v místě, aby nikam nechodil. Aby si objednávali všechno z domova, aby se učili z domova, aby pracovali z domova, aby nikam nejezdili, aby neměli potřebu zajišťovat si automobily, aby nevytvářeli tím pádem uhlíkovou stopu. To znamená upoutání lidí na jedno místo a pohyb jenom za přesně daným účelem, jako říkal Babiš. Marš do práce, zpátky do práce a nikam jinam nechoď. To znamená, to je co? To je nevolnictví. Neofeudalismus. V novém hávu. V novém kabátu. Ale nasazený a implementovaný do procesu řízení na základě krize. Na základě krizového řízení jsou totiž lidé ochotní položit svoji hlavu pod gilotín. Dobrovolně to nikdo neudělá, jestliže je při smysle. Ale pokud je člověk vystrašen a pokud člověk vidí, že lidé umírají, tak je ochoten se podřídit. Dá si ten hadr na hubu, nechá si vzít svobodu, nechá si uzavřít hranice, nechá si uzavřít hospody, nechá si zakázat setkávat se s více než jedním kamarádem a nechá se zavřít v baráku ve vymezeném čase a nechá se omezovat na svém vlastním životě ve jménu toho zdraví, samozřejmě ve jménu boje proti tomu viru. Jehož původ, jak se ukazuje, vůbec není z Číny, ale zřejmě z nějaké americké vojenské laboratoře. A můžeme se teď dohadovat, jestli ten virus byl úmyslně vysazen nebo unikl na některé americké vojáky, kteří potom cestovali do Wuhanu, kteří byli přemístěni do Evropy na vojenské základny, protože američtí vojáci takzvaně rotují v takzvaných turnusech na svých základnách. To znamená, pracovali a měli službu a sloužili u amerických základen ve Spojených státech a potom byli převeleni třeba na rok nebo na půl roku na americké letecké základny, na americké vojenské základny v Evropě. A přinesli si ten virus tedy na základnu Aviano třeba ze Spojených států, kde bojovali v rámci cvičení s nějakými látkami, o kterých by se vůbec ani nemělo mluvit. Uniklo někde na americkém cvičebním poligonu, někde v Nebrasce, nějaké svinstvo. A nebo Spojené státy pokračují ve vývoji dvousložkových biologických zbraní. To je otázka, to samozřejmě nevíme, ale s tím, jak neustále přicházejí nové informace, oficiální, zdůrazňuji, ne spekulace, ale oficiální informace od takových lidí, jako jsou různí ředitelé různých laboratoří a různých technologických a výzkumných institutů a svědčí o tom, že onemocnění COVID-19 se objevilo už dávno, dávno, dávno předtím, než se objevily první případy ve Wuhanu. Tak to znamená, značí, že jsme opětmi a hlavně svědky jakési neuvěřitelné a zvrácené nějaké akce, nějakého spiknutí, protože je neuvěřitelné, co všechno zaznívá od některých politiků kvůli tomuto viru. Aniž by bylo jasné, jakým způsobem ten virus šíří, jakým způsobem se rozšiřuje po celé planetě, protože proto nemá nikdo vysvětlení. I kdyby chtěl, nemá proto vysvětlení. Ten virus se objevuje u lidí, kteří nejsou třeba nikde vůbec s nikým v kontaktu, kteří jsou na ostrovech někde a stejně ten virus dostanou. To znamená proces řízení nebo
říkejme raději v tomto ohledu, proces šíření toho viru je zatím nedohledatelný, je neznámý a především není známý jeho původ. To znamená, že všichni politici, kteří teď staví a hrajou takzvanou koronavirovou kartu, tak jedou určitý plán nasunování nového světového řádu. To znamená, vždycky tam, kde někdo z politiků se takzvaně usiluje o vaše dobro ve jménu něčeho a v tom jménu vám zakazuje něco jiného, tak si musíte dávat pozor na to, co tím ve skutečnosti sleduje. Všichni, kteří v podstatě teď nějakým způsobem jsou jakoby nakažení tady tím virem, tak si procházejí skutečně jako bolestivou nemocí. To je třeba k tomu jakoby připojit. Ale já můžu říct, že stejně bolestivá je třeba i tuberkulóza, na kterou jenom minulý rok zemřelo na celém světě 11 000 lidí, která se opět objevila. A nikdo kvůli tomu nezavírá letiště, nezavírá státní hranice. Takže proč tedy koronavirus? Proč se dostal všude na planetě? Úplně do všech různých míst, neuvěřitelných míst. A proč kvůli tomuto viru probíhají neuvěřitelné ekonomické a řekněme i mocenské změny, jak v Evropě, ale i na řekněme jiných kontinentech, jejichž cílem je omezit za každou cenu pohyb lidí. Protože pohyb lidí, ať už je to pohyb pěšky, nebo pohyb automobile, pohyb autobuse, pohyb jakýmkoliv prostředkem MHD, pohyb letadlem, pohyb lodí, generuje emise CO2 a dusík. A když toto bude eliminováno, tak bude, jak říká Greta, zachráněna planeta. Ovšem v rámci nasunutí brutálního neofeudalismu, kdy vám politici budou říkat, kam můžete cestovat, z domova do práce, z práce zpátky, přepět na zadku. Červené svetříky budou monitorovat, co říkáte na sociálních sítích a diskuzích. Když něco řeknete, tak pošlou na vás ideopolicii. No a budete se divit, kolik lidí to můžete zatleskat, bude tleskat, že jsou zavřené hranice, budou tleskat, že lidé jsou zavření doma, budou tleskat, že je čistý vzduch, budou tleskat, že jsou volné silnice, nikdo nikam nejezdí, budou tleskat všem procesům, které se budou zdát, jako že jsou pronárodní a ve skutečnosti jsou procesy nasunování nového světového řádu v rámci neofeudalismu a jeho hlavní teze čtvrté průmyslové revoluce, která z jednou hlavních tezí má lokalizaci a součástí té lokalizace především izolace pohybu osob. Pokud jste četli tu moji první knihu, tak jistě víte, o co se jedná. A součástí onoho konceptuálního myšlení a vnímání je pozorovat a překládat události do logických paternů, do logických vzorců, tak abyste viděli, co se děje okolo vás, abyste netleskali věcem, když máte hlavu vloženou do glotiny. Protože tleskat v takové chvíli může jenom debil. Proto já bych chtěl apelovat na všechny naše posluchače, na všechny, tož moji čtenáře samozřejmě, aby se dívali na současné události okolo této virové nákazy jako na záminku pro urychlené nasunování nového světového řádu, protože ze všech informací, které připouvají, vidíme, že o nic jiného se od samotného začátku nejednalo. Takže já bych tady to ukončil, máme 20:10, musíme si dát přestávku, Vítku, nějakých 6-7 minut, nějaké dvě písničky, potom bychom se pustili ve druhé hodině do dalšího pokračování.
Paradoxem je, že my jsme vlastně hranice chtěli také zavřít, ovšem kvůli migraci, nikoli z tohoto důvodu. O tom všem se budeme bavit samozřejmě v další hodině a samozřejmě se vyjádříme i k těm věcem kolem českých mobilních operátorů, to znamená kontrola od poslech a špiclování, což už pan VK v podstatě načal a zakomponoval do toho svého, do té své řeči v rámci první hodiny ohledně šmírování lidí, kteří cokoliv napíšou na internet, a šířej se tomu budeme věnovat, nejenom tomu, i ve druhé hodině. Takže Martine, dáme písničku a pak budeme pokračovat. Jo, písničky. Dáme písničky 7,5 minuty. Tak, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, jo, zdravím a vítám po pauze. A snad to bude trošku tematické písně, snažil jsem se to vybrat. A zeptáme se Vítka a VK, zda jsou už na příjmu, zda se můžeme pustit do dalších témat. Hello. Já tu jsem pionýrsky i skautsky pořád připraven, vždy připraven. Nevím, jestli je tady VK. Jsme tady všichni určitě, no. Čupr, je to vaše. Vláda Andreje Babiše v tichosti protlačila novelu zákona, ve které vojenské zpravodajství České republiky chce montovat blacklist zařízení na odposlech nejenom šifrované komunikace českých uživatelů internetu. To je ještě to jedno z částí z těch prvních témat, které jsme načnuli ještě v první hodině. Jak se to VK projeví v praxi? Protože i když oni budou mít k dispozici obrovskou infrastrukturu, k dispozici navzájem propojených serverů na bázi Big Data, tak denně proteče českým internetem takových dat, tolik dat, terabajtů dat, že by jim za chvíli taková kapacita stejně nestačila, ne? Nebo jak se to bude projevovat v praxi tohle? Pokud to projde, ještě se na to prezident, že? A ten to podepíše asi, že? Ty Blackbox, no já si myslím, že ano, ale Blackbox je v podstatě by byl asi použitý nejspíš jako, řekněme, přímo jako cílené sbírání nějakých informací o nějaké cílové skupině lidí. To znamená například lidé, kteří navštěvují alternativní servery, tak všechny datové požadavky, které by cestovaly po síti operátoru, tak pak, když by směřovaly na dané konkrétní servery, tak jejich obsah by byl kompletně takzvaně byl schraňovaný, byl by schromažďovaný mohutně, to by byly terabajty dat. To zase dneska není takový problém. A potom zpětně by se to asi procházelo, by se to reverzně prohlíželo. Přičemž je tam jako ten hlavní problém v tom, že ve chvíli, kdy je infiltrován jako poskytovatel připojení, tak administrátor mi to vysvětloval a já myslím, že jsem to doufám pochopil, ale tam je jako prý problém v tom, že provozovatel internetu figuruje jako autorita, datová autorita. To znamená, že on zajišťuje nějaký ten adekvátní přenos toho, že když pošlete nějaký požadavek někam, že skutečně jako půjde tam, kam jste ho poslali. Pokud by byl operátor kompromitovaný nějakým blackboxem tohoto typu, tak se může stát, že budete komunikovat s nějakou fakeovou stránkou, kterou třeba zprovozní třeba Červený svetřík nebo nějaký jiný, řekněme, specialista na různém odboru někde prostě, který bude chtít vidět, jako s tím komunikuje, to znamená podvrhávání certifikátů bezpečnostních a tak dále. Tohle to všechno ty blackboxy umí, protože používá třeba NSA ve Spojených státech. A já bych nedal moc jako ruku do ohně za to, že přesně tahleto zařízení američtí bratři poskytnou české vládě, že mluvíme přesně o tady těch krabičkách. No, to nejsou přitom jako, to nejsou krabičky, ty blackboxy jsou ve skutečnosti jako servery, to jsou de facto brány, velké brány, několika desítek reků, které vlastně fungují jako ta krabička, ale v skutečnosti na tom
běží de facto servery a různé routery a tak dále. Takže to je komplexní záležitost a oni zkrátka chtějí vidět, o čem lidé píší, s kým třeba komunikují, chtějí číst komunikaci, i když je v uvozovkách takzvaně šifrovaná, ale tím, že se napojíte na jiný server, nebo oni vstupují do té šifrované komunikace v rámci nějakého útoku takzvaného prostředního, nebo skrze takzvaného prostředníka, tak nemáte vlastně v podstatě zaručené bezpečí. Je to součást samozřejmě nového světového řádu a neofeudalismu. Když zavřete lidi doma a nemůžou se pohybovat, tak si budou aspoň diskutovat. Budou si psát. No a to je také třeba sledovat samozřejmě. To znamená, že mě to nepřekvapuje. Já jenom nevím, jestli si to lidé uvědomují, že tyhle ty procesy jsou nastavené vlastně přesně v rámci nasunování nového světového řádu. To znamená, je to ta teze, je to ten proces čtvrté průmyslové revoluce, kdy lidé budou mít takzvaně v rámci své lokalizace, lokality budou mít úplně všechno, ale bude to vyměněné za to, že nebudou nic, pokud jim to nebudou smět se pohybovat a cestovat, kam by chtěli bez nějakého souhlasu a nebudou moc ani říkat a psát bez souhlasu něco někam na nějaké internety. To znamená, to nemá nic společného ty blackboxy s žádnými nějakými agenty a s nějakými útočníky nějakých státních služeb nebo nějakých tajných služeb nějakých cizích států. Ty blackboxy jsou na špehování občanů České republiky v plném rozsahu. Se vším všude nepohodlný člověk, špehování, nasazení prostředků zpravodajské techniky de facto proti vybraným personám, vybraným entitám. Vidět přímo do té šifrované komunikace, to znamená vytvářet boční kanály, kompromitované šifrovací kanály. Dá se tomu bránit v nějaké chvíli, v nějaké fázi. Já jsem se na to díval a tam jako jsou nějaké možnosti, ale obávám se, že to je jenom pro nějaké profesionály, nějaké administrátory, kteří tomu rozumí a kteří umí třeba pracovat s nějakými protokoly síťovými a tak dále. To znamená, že třeba se ověřují, já nevím, různé komunikační, myslím, se tomu říká, myslím, handshakey mezi pakety, to znamená jako ověřování, že odesílatel a příjemce je ten týž a není to nějaký prostředník. Jsou na to různé kurzy dokonce, jsou na to různá školení, jak se bránit proti tady těm útokům různých man in the middle, jak se tomu říká, nebo mitm útokům, ale to se netýká 99% běžné populace. To znamená, ta bude sledována. No a že to prochází zrovna v době koronavirové krize, že vláda schvaluje takovéhle návrhy a posunuje je potom do sněmovny, jenom ukazuje na to, co se jedná. To znamená kompletní zřízení policejního státu. Je to zvláštní. Člověk by očekával, že lidé proti tomu budou protestovat, oni se toho ani nevšimnou. A víte, ona lokalizace, ten systém té lokalizace, v čem se vlastně liší, to je důležité říct, v čem se liší nový světový řád od toho, co bylo do této chvíle, dosud. Musíte pochopit, že to, co bylo dosud, bylo o globalizaci. Volný pohyb a tak dále, zboží, služeb, kapitálu a osob. To, co přichází v rámci nového světového řádu, je místo globalizace, lokalizace. A to sebou ponese a poveze neofeudalismus, tedy novodobé nevolnictví. Nebude dovoleno se volně pohybovat, nebude dovoleno pohybovat volně ani kapitál, nebude dovoleno volně pohybovat lidi samozřejmě, ale bude dovoleno jenom to pohybovat, to, co bude v rámci
onoho procesu rozděluj a panuj. To znamená uzavřené komunity, uzavřené lokality. V rámci čtvrté průmyslové revoluce všichni usazení doma neprodukují žádné emise, nezanechávají uhlíkovou ani dusíkovou stopu. Všichni jsou doma, všichni objednávají všechno z domovu. Jídlo si objednávají domů, nakupují z domovu, učí se z domovu, pracují z domovu a tak dále. To znamená, je to koncept, který komplexně zastřešuje onu čtvrtou průmyslovou revoluci, která má za cíl nahradit vás jako člověka robotem, strojem. Později kybernetickým organismem a ještě později umělou inteligencí. Přičemž osud člověka nebo budoucnost, říkejme raději budoucnost, je v singularitě. A ona singularita bude do značné míry, nebo cesta k ní bude urychlena. A to z toho důvodu, že kvůli koronaviru a kvůli různým virovým nákazám budou firmy podvědomě tlačeny k tomu, aby raději investovaly do robotických systémů, než do najímání nových pracovníků. Protože stroj neonemocní. Stroj se nenakazí virem. Stroj je stroj. A robotická automatická linka a systém řízený třeba umělou inteligencí nemůže onemocnit. Ten může onemocnit maximálně počítačovým virem, jo? Ale to je něco jiného. To není biologická nákaza. Takže součást konceptu řízení na páté prioritě, chemicko-biologické, toho jsme právě svědky. A zároveň je to řízení i na čtvrté prioritě, řekněme finanční, monetární, protože jste si zaregistrovali, čemu dochází ve všech vlastně zemích, k obrovskému roztáčení takzvaných dluhů, k obrovskému zadlužování. Tady Německo takzvaně koplo do bedny a schválilo vlastně ten projekt na 750 miliard eur pro německou ekonomiku, rozdávání peněz, ale obrovské zadlužování. Samozřejmě Rothschildovský bank. No a k tomu samému se vlastně odhodlali Spojené státy, které schválili z předevčerejška na dnešek, nebo myslím, že to proběhlo z předevčíra na včerejšek, schválili onen balík 2,2, je to dokonce více, je to 2,2 bilionu, to znamená 2200 miliard dolarů deficitu, navýšení deficitu, aby mohli rozdat peníze americkým podnikům, americkým korporacím, americkým živnostníkům a i obyčejným občanům a dokonce i dětem, kteří dostanou 500 do kapsy, takzvaně kapesného. To znamená, obrovské zadlužování u bank, které jsou v rukách domu Sion, to znamená sionistický proces řízení. Jejichž hlavním cílem je nasunutí nového světového řádu a tím se v kruhu zase vracíme zpátky. Globalizace je sionistickým procesem světového řízení. Jehož hlavním vrcholem a zastřešovací linií bude nový světový řád. Ten se bude opírat ekonomicky o čtvrtou průmyslovou revoluci a politicky se bude opírat o neofeudalismus. Společenský řád neofeudalismu, novodobého nevolnictví, neschopnost o vlastní vůli a rozhodnutí se pohybovat, překračovat hranice, opouštět vlastní byty, pohybovat se na místech, kde to je zakázáno, v dané časy, v dané intervaly, prostředky, které budou zakázány, jako auta na spalovací motory a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, že v této chvíli je koronavirus dokonalým virem na prosazení nového světového řádu, na jeho urychlené prosazení. Nikdo si toho ani nevšimne. Nikdo ani nechápe a netuší, co to znamená, když všichni budou testováni na koronavirus. Dámy a pánové,
Existují dva testy. Jeden ten test je stěrový. Ten se, pokud je mi známo, a když tak mě omluvte, ale pokud mám dobré informace, ten se nepoužívá v České republice, nepoužívá se ani ve Spojených státech, i když by byl dostupný. Používají se krevní testy. No, nevím, jestli to víte, ale v čem je problém, nebo v čem já teda spatřuji jakoby nějaký ten zásadní problém. Je to odběr samozřejmě krevních vzorků od vás, za prvé. No a je to odběr i vašeho genetického materiálu DNA do mohutné, nevídané, obří, mamuti, nadnárodní databáze DNA všech obyvatel této planety. Policejní planeta, o které se vám vůbec nesnilo. Já vím, že je to pro mnoho lidí těžké takhle poslouchat, takhle se na to dívat, ale správně by to mělo být tak udělané, že potom po skončení toho testu oni vám ten test vrátí. Všechno to, jak to oni nabírají, vám to vrátí třeba v nějakém zapečetěném, já nevím, nějakém sáčku, aby to nebyl sběr osobních údajů, protože vaše DNA je osobní údaj číslo jedna a vaše krev je osobní údaj číslo jedna. Je zajímavé, že GDPR se o tom nezmiňuje. GDPR neřeší biologický podpis člověka, DNA. Ten se může sbírat i v Evropské unii, jaksi bez ochrany GDPR. To by bylo na jinou diskuzi, ale já jenom když slyším pana Primulu, pana Dokonalého, pana šéfa krizového štábu, jak říká o tom, že chce, aby byli otestováni všichni Češi, tak se mi doslova ježí kůže, protože otestovat všechny Čechy znamená vytvořit databázy o všech Češi. Získat krevní vzorky od všech Čechů. Kompletně. Jejich DNA. Kompletně. Kdo potom zajistí likvidaci těch testovacích sad? Kde se budou nacházet? Kdo je dostane do ruky? Dostane do ruky americká firma Gilead, výrobce Remdesiviru. Budou se nacházet v nějaké americké databázi? Co se děje s těmi testy? Dochází k nějaké likvidaci? Pod nějakým dozorem, že skutečně jsou dobře nějaké peci zlikvidovány, že opravdu se nedostávají do nepovolaných rukou, nikdo z nich nevytváří databázy. Já se ptám jinak. Mají ti zdravotníci bezpečnostní prověrku, že můžou nakládat s DNA materiálem desítek tisíc lidí? Mají? Protože v Spojených státech třeba je zákon, že musí mít prověrku. Ti lidé, kteří odebírají vzorky. Nevím, jak je to vyřešeno v České republice, to si musíte jako nějak, jestli máte nějaké kontakty, někde prověřit, ale ve chvíli, kdy šéf krizového štábu, který nebyl zvolen ve volbách, nemá mandát, se chová jako nějaký prostě, já nechci říkat, nebo dá používat nějaká označení, ale jestliže tam zaznívají výroky, že chtějí otestovat všechny občany v České republice, to byl ten výrok, asi dva dny zpátky, tak já říkám, no, jako chrání nás pán Bůh, aby tohle to byla pravda. Vůli koronaviru. No, tak ano, ptejte se. Víte, to jsou takové ty různé jako dohady, že lidé se to neuvědomí, že oni vás třeba, já nevím, píchnou do té ruky, do toho zápěstí, nebo já nevím, mě nikdo netestoval, ale nebo do prstu se to odbírá ty vzorky, já teď nevím. Ale oni to napíchnou, nasajou trochu té krve, dají to do toho vzorkovače, nebo do takového toho plastového udělátka a tam ono to jako za nějakou dobu ukáže, jestli ten test je pozitivní nebo je to negativní. A to jsou ty klasické čínské testy, ty jejich krevní, které mě prodávají do Evropy Číňani. No a co
co se potom jako děje, jo, s těmi testy, to by mě jako zajímalo, protože to vypadá jako, že když někdo prostě mluví o tom, že lidé se nesmí scházet, 2 roky zavřené hranice, Češi nebudou moc opustit 2 roky, prý údajně řekl opět pan Primula, že nebudou moc 2 roky vycestovat. No jako za soudruhu, zadrátované hranice, jenže pozor, ti soudruzi vás pustili za hranice. Víte kam? Vás pustili aspoň do spřátelených států východního bloku. Pustili nás do NDR, pustili nás do Polska, do Maďarska, do tehdy Sovětského svazu. Takže ano, pustili bez problému. Jenom byl problém jako s cestováním sem na západ samozřejmě. Ale ti noví soudruzi v dnešní době, neomarxisté, vás zavřou a nepustí vás nikam. A jak řekl Babiš, však bude dobře, lidé budou mít dovolenou doma. No ano, samozřejmě, protože to bude vyhovovat domácí spotřebě, především domácím potravinám, hranice zavřené. Komu to bude vyhovovat? No především potravinářským gigantům. No, možná i Agrofertu, já nevím. Ale domácí spotřeba. A někdo řekne, no tak domácí spotřeba, tak lidé místo do Chorvatska pojedou na Lipno nebo na Sázavu, tam bude 3,5 milionu lidí, tam se vám bude určitě líbit, protože bude hlava na hlavě, takže to bude super. Rozumíte, to není, když prostě plácejí politici nesmysly, tak někdo by je měl proplesknout, aby se probrali, protože zjevně neuvažují, co to znamená, jak malé je Česko a jak málo rekreačních rezortů, jaké loužičky se nacházejí v České republice. Lipno nepojme 1,5 milionu rekreace chtivých Čechů. A nepojme to ani Sázava. A to, jako to jsou tak někde u řeky, no, samozřejmě můžete být někde tam nějaké špinavé řeky, někde tam něco plave, tak tam můžete jako obklopit řeky, že jo, a vykoupat se někde v řece. No ale otázka je, kde tam budete jako bydlet, že jo. Tolik kempů není celé širé České republice. Tolik hotelů a ubytoven a penzionů není. Protože ta společnost za těch 30 let se někam úplně posunula, někam jinam. Před 30 lety, více než 30 lety, se cestovalo směrem na východ, nebo na, jsme to řekli takové obrazně, na jihovýchod, do Maďarska třeba, k Balatonu, se cestovalo do Bulharska, nebo i na Rujánu, takhle. To byly prostě takové ty cesty, kam prostě se jako československý národ jako rozprchnul na ty prázdniny a takhle podobně. Ale ještě nikdy to nebylo realizováno tak, že budou uzavřené hranice a navíc ještě polovičního státu, než bylo Československo, znamená, mluvíme jenom o České republice. A 10 milionů lidí se bude rekreovat. No, to bude nádhera. Takže dopadne to tak, že ne, nikdo se nebude rekreovat, lidé budou doma, budou izolováni doma a zase žádná uhlíková stopa nebude. Naprosto dokonale. A já nevím, jestli je to součást konceptu, jestli Andrej Babiš nedokáže dopočítat tato čísla, nebo mu chybí vlastně přehledy o logistice turistického ruchu, co to vlastně vůbec znamená. Nevím, jestli je v tom nějaký kalkul, že to někomu bude třeba vyhovovat, jednoznačně samozřejmě hoteliérům a provozovatelům penzionu se jednoznačně, ale když zaznívají takové ty výroky, nebo takovéto výroky ve smyslu, něco bude zavřeno i ve chvíli, kdy virová nákaza už nebude, anebo nebude už taková, že by to někomu vadilo. Protože i těm největším epidemiologům musí být jasné, že tohle to bude mít nějakou špičku, která přijde někdy v červnu, se očekává špička v Evropě, ve střední Evropě. To bylo tady na televizi. Němci říkali,
A to znamená, dobře, červen špička, potom začne klesat, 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 a ke konci roku, listopad, prosinec, by to mohlo být na 20%. A teď otázka je, jestli bude ten virus sezónní, nebo nebude sezónní. Pokud by byl sezónní, tak by to neplatilo, protože už v říjnu by zase ta křivka šla trochu nahoru. To znamená, co to znamená? To by znamenalo, že potom zůstanou hranice zavřené už natrvalo, definitivně. Ve jménu koronaviru. Já nechci být poslíčkem nějakých špatných zpráv, ale jestli dojde i na tady to, že opravdu retrocyklace toho viru způsobí, že se začne sezóně vracet jako chřipka, kterou lidstvo zná už nějakých 2000 let, no, necelých 2000 let, necelých. První zmínky o chřipce se objevovaly ve Starém Římě. Ve Starém Řecku ne, to je zajímavé. Ale ve Starém Římě jsou první zmínky. Takže takto. A co by se jako teď dalo na to říkat? No ano, samozřejmě. Koronavirus by mohl být vnímaný a chápaný jako chřipka nového věku, která uvězní lidi v rámci procesu neofeudalismu na jednom jediném konkrétním místě, potažmo v jednom městě, potažmo v jednom ohraničeném zabarikádovaném státě, ze kterého obyvatelstvo nesmí odcestovat. Může odcestovat jenom z domova do práce, alou zpátky, doma nikam nechodit. Žádná hospoda, žádné shromažďování více než dvou lidí a s hadrama na ústech. Ty roušky mají za úkol vás nejenom chránit, ale i vám zavřít hubu, abyste nemohli kecat a mluvit a nebyli jste moc dobře slyšet, kdybyste se náhodou někde postavili a chtěli vést nějaké řeči. To je koncept, to je dokonale promyšlené samozřejmě. Když se podíváte, s jakou radostí oni zavedli ty roušky, čeští politici samozřejmě, tak ty hadry samozřejmě zavření huby. To je typický příznak toho, znamená zavřít hubu. Nějaký hadr a hotovo, vymalováno, 20. Ale víte, to, co je zatím, to, co se nachází za tímto virem, za touto, já bych řekl, holomajznou, tak je konspirace, je to spiknutí proti lidu, proti národům. A všimněte si, a to je velmi důležité, přímo zásad, klíčové, že všichni jako na povel přesně okopírovali procesy, jako udělala Čína. V rámci zastavení té nákazy samozřejmě. To znamená uzavření hranic, všechny ty karantény, všechno to zablokování a tak dále, a tak dále. To znamená všechno proti tomu viru. To je všechno jako v pořádku, aby se to snížilo. Ale všimněte si ten základní model, charakterový model. Nejde vůbec o ochranu těch lidí. To znamená, oni chtějí, abyste se nepohybovali, ale zároveň nechají v provozu městské hromadné dopravy. To znamená, nechají vás cestovat a kam cestovat? No, do práce. A potom zpátky. A přitom by ten virus, kdyby byl zájem, šlo zlikvidovat během 2-3 týdnů. To znamená zastavit ekonomiku, na 3 týdny prostě všechno ukončit, aby byli lidi společně doma, rozvozy nějakých potravin a tak dále, to by zajišťovali prostě skupiny nějakých lidí v biohazard kombinézách a bylo by takzvaně za 3 týdny by bylo hotovo. Byl by jakoby konec. Ale tohle to spíš mi připadá, že jak zaznívají ty návrhy, že necháme promořit společnost prostě tím virem, že jsou na úrovni genového inženýrství. A nejenom genového inženýrství, ale i sociálního inženýrství. To znamená, ti lidé
de facto se mají stát otroky nějakého nouzového stavu, nouzového systému ve jménu zdraví, ve jménu bezpečnosti. Protože když je to ve jménu zdraví, nikdo si nedovolí říct ani popel. Vyjdete na ulici bez roušky a bojíte se, že vás zlinčují, ty nemáš roušku, musíš mít roušku, musíš chránit a tak dále a tak dále. To znamená fašizace. Ta rouška nese fašizaci. Nemáš roušku, tak nejseš náš, abych tak řekl. To znamená, ano, ty roušky vás vůbec nechrání. Ty chrání jenom to, nebo dělají jenom to, že zabraňují vlastně vydechování těch mikrokapének, že vy neroznášíte ten virus. Ale všechno, co nadechujete přes tu obyčejnou roušku, tak vám jde do plic. Všechny ty viry, které jsou ve společnosti, jdou vám do plic. To znamená, že oni mají v plánu, jak řekl pan Primula, otestovat co nejvíce lidí, nejlépe všechny v České republice. A když se na to podíváte, jakým způsobem ty testy probíhají, tak někdo by měl říct, no a co třeba ty testy, co, kde končí takzvaně, co se s nima děje. Dostávají lidé zpátky, nedostávají je. Řekne se jim, někam se to prostě odveze, někam ke spálení, se to zlikviduje a tak dále. Víte, je to všechno identifikované. Vy, když si uděláte ten test, tak oni ho identifikují, tam dají identifikační číslo, vaše jméno, kontakt, adresu, propojí z mobilní databázy, kde jste se pohybovali a mají o vás úplně všechen přehled. Tenhle ten člověk má krevní skupinu tolik a tolik, má RH faktor tolik a tolik, má DNA tady v té sekvenci, bydlí tam a tam, má telefonní historii, pohyboval se tam a tam kompletně. Stát může tímto způsobem, neříkám, že to tak je, to je moje úvaha, kam by to mohlo jít, co zdůrazňuji. Ale stát tímhle způsobem může mít kompletní DNA databázy veškerého obyvatelstva. Kompletně. Dokonce jejich krevní vzorky, RH faktory, všechny. A potom v budoucnu třeba bude třeba, já nevím, potřeba nějaká krev. A oni přesně budou vědět, aha, my tady máme seznam všech lidí a máme všechny seznamy jejich krevních skupin a RH faktorů a můžeme za těma lidma jít a požádat je. Požádat je ještě lepší varianta. Jsou i jiné cesty. Takže když se do toho podíváte a začnete to uvažovat a začnete si dávat dohromady výroky politiků, kteří chtějí zavírat hranice, zakazují lidem prostě se shromažďovat do více než dvou lidech, zavřený hospody, všechno tohleto. A přitom zůstávají v provozu MHDčka, kde je spousta virů. Chodí do práce, kde se setkávají se spousty lidmi nebo se spousty lidí a jenom já to musím dát do toho videa, protože to je výrok od Babiše naprosto k nezaplacení. Jenom do práce, z práce a nikam nevycházet. Tak je třeba udělat. To je přesně ono. To je přesně ono, dámy a pánové. Nikde nelauzírovat, do práce, z práce, dřepět, doma, nikam nechodit. A navíc nikam nepsat. Hamáček to zajistí. Ideopolicie, blackboxy, špehování, co píšete a tak dále. Všechno je to komplexní obraz. Jsou to jednotlivé dílky, skládačky nového světového řádu. Stačí si to poskládat kompletně a komplexně dohromady. Nemám z toho vůbec žádnou radost, protože co se týče Greta Thunberg, jí se vlastně povedl majstrštyk. Po skončení tady té epidemie bude úplně celá jiná Evropa. Civilizace se úplně změní, systémy a procesy řízení se úplně komplexně změní a potom přijdou ještě jiné obavy, obavy o to, aby se vůbec mohlo někam cestovat. Teď nemyslím za hranice, ale třeba, já nevím, do vedlejšího města, aby se mohlo třeba, já nevím, vyjet s autem v nějaké dny, když to nikam nenahlásíte, aby vás neuvrhávali do karantén kvůli tomu, že vyjedete tady vedle někam do nějakého města, kde zrovna našli nějakou zase novou verzi
nějakého kmenu koronaviru a za půl roku je tam znova karanténa. To znamená, ty informace, které přicházejí od jednotlivých, řekněme, odborníků, ukazují na to, že by se opravdu mohlo jednat o retrocyklický virus, který se bude vracet každou sezónu, stejně jako se už skoro 2000 let vrací chřipka. A vzhledem k tomu, že na chřipku jsme jakoby navyknutí, chřipka nás jakoby třeba zmůže a tak dále, a i když jsou velká úmrtí u starších lidí na chřipku, to je zajímavé, tak v podstatě jako s tím jsme se nějak naučili žít. Ale tenhle ten koronavirus je nastavený úplně, ale úplně jinak, minimálně v mediální rovině. My se teď nebavíme o starých lidech, že zemřou a mají úplně černé plíce jako po plicním moru. Bavíme se tady o té rovině onoho narrativu a mediálního výkladu toho koronaviru, proč je tak nebezpečný. A porovnáváme ho s akcemi, které vlády přijímají na politiku boje proti tomuto viru. Proti tomuto konkrétnímu viru. To je nepoměr. Kdybychom vzali tuberkulózu, kdybychom vzali nákazy horečky dengue, kdybychom vzali statusy o, já nevím, právě těch chřipkách, například influenza kmenu A, to znamená, to je ten nejagresivnější kmen, chřipka typu A, nebo kmenu A, ta má nejvyšší vlastně počet úmrtnosti, vlastně u těch starších lidí na těch nějakých, myslím, 65-70 let. A tak bychom tam prostě našli ty obrovské nepoměry ve vztahu k tomu koronaviru. A přijímání těchto opatření nedává smysl. Ano, je to nakažlivá nemoc, ale ta opatření, která vycházejí v politické rovině, nedávají smysl. Víte, znovu, to třeba si uvědomit. A tím se jakoby v oblouku vracíme na začátek našeho pořadu. A teď mě dobře poslouchejte. Jestliže opravdu ten virus vznikl někde z nějakého zvířete, tak ho lze zastavit tím, že se vytvoří a vyhlásí 3-týdenní zákaz vycházení. To znamená, lidé se nebudou setkávat a ten virus skončí. Umře. Konec, hotovo, vyřízeno, šmitec. Za 3 týdny by bylo hotovo. Po skandálech, po koronavirech, kompletně hotovo. Ale tohle to platí jenom v případě, že koronavirus vznikl z přírody. Pokud je to produkt vojenské laboratoře, anebo třeba nějaký produkt dvousložkového výzkumu bojových virů, ať už byl ten sovětský briga, nebo to byly některé ty americké výzkumy, tak se dostáváme úplně k něčemu jinému. Potom by to znamenalo, že toho viru se nelze zbavit. A to z toho důvodu, že je přítomný úplně všude v tělech všech lidí. Už teď, v této chvíli. Pokud by se jednalo o onen takzvaně dvousložkový model. A oni to vědí, nebo to nevědí? Že toto přijímají, tyto procesy řízí. Proč tvrdí poradce amerického prezidenta pro zdravotnictví, že CDC tak nějak jako zjistila zpozorování na jižní polokouli v Jižní Africe a v Austrálii, kde právě začíná podzim, že je to sezónní virus, retrocyklický, který se bude pravidelně vracet. No který virus se vrací cyklicky pravidelně? No je to chřipka. A proč? No chřipka se nachází na celé planetě. To znamená, je rozesetá po celé planetě. A co to znamená, že je rozesetá po celé planetě? No nachází se všude v ovzduší, po celé planetě. Všude, kompletně. Pokud by jakýkoliv virus měl tenhle charakter, bude se chovat stejně jako chřipka.
Moje otázka je, je tedy koronavirus rozprášený po celé planetě? Na tuhle otázku si musíte sami zodpovědět. A pokud by to byla pravda, tak dojde k jediné věci. Tahle ta opatření nikdy neskončí. Proti koronaviru. Museli bychom se naučit žít v době koronavirové. V rámci nového světového řádu, nového myšlení, nového fungování, nové ochrany a hlavně nového očkování. Nejsi očkován, nemůžeš pracovat v našem podniku. Nejsi očkována, nemůžeš pracovat tady na kase v našem supermarketu. Nemůžeš být prodavačkou. Nemůžeš být učitelkou. Nemůžeš být pracovníkem v bance na přepážce. Nemůžeš být prodavačem v obchodu. Nemůžeš být členem našeho pracovního kolektivu na stavbě. Nemůžeš být členem našeho týmu, ať už je to jakýkoliv. Nemůžeš dát své dítě do naší školky, pokud si nedal to své dítě očkovat proti tomu koronaviru pravidelně každý rok. Protože stejně jako chřipka každý rok se bude koronavirus měnit, bude mutovat, bude cyklovat nebo retrocyklovat, a proto bude nutné každý rok se znovu a znovu a znovu a znovu očkovat proti těm vybraným kmenům, retrocyklovaným kmenům koronaviru. Znamená, odpor proti očkování bude úplně vynulován. Necháš se očkovat, nebudeš mít zaměstnání, umřeš. A teď by někdo řekl, že přece tady tenhle ten systém přece v rámci lokalizace zajistí, že lidé nebudou muset být očkováni, protože ti lidé budou jakoby pracovat z domova. Ano, budou pracovat z domova, jistě, ale ten vtip a for je v tom, že mnoho lidí tohleto nebude chtít akceptovat. Budou chtít třeba vyjít ven, ale pouze ti, kteří budou očkovaní. Protože nedej bože, ten, který není očkovaný, by mohl venku zakašlat. Mohl by ze sebe dostat ty viry a ty viry by se vzduchem začaly šířit. Víte, došlo by to nakonec tak daleko, že by vznikly webové stránky, které by ukazovaly, a tady v těch bytech a tady v těch adresách bydlí neočkovaní lidé. A tady bydlí. A tady. A ty si dejte pozor. A tady a tady. To znamená naprostá despocie a dystopie. Něco, o čem se George Orwellovi v jeho románu 1984 vůbec nezdálo. Takhle daleko můžou dojít procesy řízení. Začíná to už dnes s těmi rouškami. Nemáš roušku, nejsi náš. Zlinčujeme tě. Stačí od toho jenom krůček, malý krůček tomu. Nejsi očkovaný, nepatříš mezi nás, vypadni. A to samé vaše děti. No a dítě potom přijde a řekne, ve školce mě vyloučili, nebo nechtějí mě tam, protože nejsem očkovaný. Mami, mami, vezmi mě k doktorovi, očkuj mě, abych mohl být s kamarádama. No, připadá vám to jako depresivní? No, ona už to může být realita za pár měsíců. Některé vize v projekcích jsou neinterpretovatelné. Pokud jsem psal v té knize Superkrize o kapitole 6. Ano, to jsou výjevy, které jsou děsivé. Lidé umírají, klečí na zemi, lapají po dechu a tak dále, tak dále. Ale to jsou i jiné věci, které jsou velice děsivé. Vyčleňování lidí, pronásledování lidí kvůli tomu, že nejsou očkovaní, vylučování lidí ze společnosti kvůli tomu, že nemají z dopravy, vylučování z dopravy, že nemají sebou průkazku o očkování, kterou kontroluje revizor při kontrole jízdného. To znamená, jedeš městskou, nastoupíš tam, musíš předložit tedy jak tedy tu jízdenku, třeba tu elektronickou v tom mobilu,
máš zaplaceno, ale musíš předat nebo předložit i očkovací průkaz, že máš očkování. A to nebude nějaká knížečka někde v ruce, všechno elektronicky bude v rámci digitální ekonomiky. Elektronicky v mobilu, znamená, otevřeš mobil, tam budeš mít tu jízdenku a hned i napojení a informaci o tom, jaká různá očkování máš. To znamená, všechno to tam bude. A ten revizor zjistí, je to v pořádku, jsi očkovaný, můžeš jezdit městskou hromadnou dopravou, nikoho nenakazíš, jsi očkovaný, dobrý. A teď tam najde jednoho, ten není očkovaný, vypadni. Nesmíš, máš zákaz, nesmíš jezdit, máš zakázáno, nesmíš jezdit naší MHD, nejsi očkovaný. Já doufám, že jenom tady ty příklady vám ukazují, co všechno začíná na počátku nějaké etapy, která je etapa masonování nového světového řádu. Nemáme na to čas všechny tady ty vize tady předkládat. Musíte si je domyslet a odvodit z našich informací za domácí úkol v rámci konceptuálního vnímání. Byste měli v této chvíli začít uvažovat i nad tím, jestli vlastně v následujících měsících budete se v podstatě připojovat k oné agendě nového světového řádu, anebo jestli prozřete v rámci onoho konceptuálního vnímání a uvědomíte si, že to, co se momentálně buduje v Evropě a i vlastně v Severní Americe, okolo jakoby nás všech, to znamená takzvané západní civilizace, je permanentní 24-hodinový nekonečný koncentrák v rámci anebo pod hlavičkou ochrany zdraví proti viru, který je jakoby úplně všude. Nikde není jasno, kdo je za něj zodpovědný, kdo ho zinženýroval, ale jedno je jasné. Všichni se proti němu povinně musí bránit, zatím rouškami, v budoucnu povinně vakcínami. Nechte se překvapit. Takže já bych tady to ukončil. Máme 21.05. Dali bychom se nějakých 6-7 minut zase přestávku a potom bychom se pustili hned do telefonických dotazů. Fajn, určitě uděláme to tak, dáme si dvě písničky, Martine, a potom půjdeme do třetí hodiny. Sice bude trošku zkrácená, ale to je také jako standardně. Tak dáme písničky. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Vezmeme prvního posluchače, kterého máme. Dobře, jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Tak, můžete položit otázku. Tak, byť posluchač nemluvil vůbec, tak už to vzdal hned, ještě než začal hovořit. Což je přímém rozporu s panem VK, který hodinu mluvil a teprve potom skončil. Tak, to tedy tak, posluchač nevěděl. Proč se neslyšíme? Ještě před chvilkou to šlo. Takže... Myslíš, že on nemluví ani ten posluchač vůbec? Nevím, nebo teď, vůbec neslyšel, teď už byste ho slyšeli i vy, takže opravdu nevím, proč se neslyšíme. Tak on to asi zřejmě položil, nebo respektive je mimo aparát. No, vidíš, zkusíme dalšího, než někdo další zavolá. VK, já bych se tě ještě zeptal. Přece modla, ke které se klaní všichni globalisté, je migrace. Je cestování, je multikulturalismus. A jak je možné, že ta armáda těch pěšáků, to znamená těch všech neomarxistů, multikulturalistů, neziskovek, které z migrace žijí, které na tom si vybudovali živnost, takže tak najednou otočí a najednou začnou velebit úplně jiný kult, a to znamená kult lokalizace. Jak mohou přešaltovat ze dne na den tak rychle a že jim to jaksi nevadí. Přece to je modla, ke které se klaní všichni globalisté cestování a najednou by to mělo být úplně pravý opak. Nemyslíš, že je právě udupou tito pěšáci, kteří vlastně žijí, oni chtějí pařit, oni se chtějí zhlukovat, ti mladí, oni chtějí jezdit po Erasmech, oni chtějí cestovat a najednou útrum. No, přece já jsem o tom hovořil.
to je proces krizového řízení. Krizové řízení je nejvyšším konceptem krizového řízení, nebo krizové řízení takto, už se na něj díváme. Krizové řízení je nejvyšším konceptem globálního řízení a víme, že globalizace je procesním nástrojem světového sionismu. Když chcete lidem prosadit nějaký koncept řízení, anebo jim chcete něco odejmout, na co byli dlouho zvyklí, co si chtěli ponechat, co velebili, co milovali a chcete jim to vzít a chcete to udělat tak, aby se proti vám nevzbouřili, tak musíte vytvořit krizi a na jejím základě je proces krizového řízení. Řeknu příklad. Když vypustíte virus a ten virus zabíjí lidi a zabíjí sluníčka a zabíjí všechny kamarády všech sluníček, dostanete strach. Všechny neziskovky dostanou strach, že by všichni poumírali, že by všichni pochcípali. A v systému krizového řízení přestane fungovat logika, přestanou fungovat hodnotové rámce, to je důležité. Všimněte si, že lidé jsou slušní. Přijde krize a vtrhnou do lékárny a začnou se mezi sebou mlátit o poslední krabičky paralenu, protože je vyprodá. Začnou se mezi sebou řezat. Jste možná viděli ty videa, která teď jsou na internetu. Jak tam ta paní mlátí tou taškou toho pána, že si koupil 4 krabičky a na ní nezbylo a dostala jenom 2 a tady ty věci. Zkrátka krize vyvolává reakce a snahy o vlastní záchranu. To znamená, že v krizovém řízení si lidé nechají vzít svoje svobody. A všechny tyto neziskovky jsou loutkové nástroje světové globalizace. A nový světový řád prosazuje onu lokalizaci v globálním konceptu. To je to, co je velmi těžce pochopitelné pro, a nechci říkat goje, ale nejenom pro ně, ale pro mnoho lidí jiných, řekněme, jiných kultur, je to nepochopitelné, proč globalizace prosazuje lokalizaci. No, protože globalizace prosazující lokalizaci je to též, když ve středověku šlechta nebo král rozděloval majetky a léna svým šlechticům a poddaným. To znamená, proces rozčlenování globalizovaného prostoru na lokální prostory v rámci lokalizace, ze kterých se lidé nebudou muset svobodně přesunovat, je proces takzvaného mikromanagementu globalizace. Nemůžete manažovat globalizaci jako Sovětský svaz. Jinak by vás potkal stejný osud, systém by se zhroutil. Proto v řízení, globálním řízení, se musí velké nadnárodní celky rozdělit do lokalizovaných celků, které budou uzavřeny, budou lokalizovány, ale budou součástí globální struktury. To jsou ty zelené lajny, jsou ty zelené pásy přejezdu na hranicích toho zboží. To, aby mohlo proudit, to znamená volné pohyby zboží z Číny až třeba do západní Evropy. To, aby nebylo omezované. Ale nikoliv to neplatí pro obyčejné občany. Ti budou muset sedět doma. Ty budou upoutáni doma. Nebudou smět vytvářet uhlíkovou stopu. To znamená, lokalizace je už koncept takzvané šachové koncovky nasunování nového světového řádu, nebo šachová koncovka, takzvaná endgame, je závěrečný akt nasunování nového světového řádu. To znamená, globalizace na začátku se snažila o jakési ono nadnárodní centrální řízení nad všemi útvary. Ale to řízení selhalo. Jistě jste zaregistrovali ono selhání. To selhání se jmenovalo Brexit. Byl to důkaz toho, že model Sovětského svazu, nejvyššího sovětu, neomarxistického řízení Bruselu je neživotaschopný, stejně jako v dobách Sovětského svazu. Proto bylo rozhodnuto přistoupit k lokalizaci, to znamená k onomu postoupení k novému světovému řádu, kdy jednotlivé velké nadnárodní úseky budou zmenšeny do lokalizovaných celků. Proto všechny neziskovky jako na povel začaly prosazovat lokální, lokalizované a uzavřené
koncepty řízení. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostě dalšímu volajícím, pokud máme teda. Halo, halo. Karel z Německa volá. Tak položte otázku, už jsme všichni tak, jak máme být, takže můžete hovořit. Takže dobrý večer, zdravím pana VK a všichni ostatní a nejdřív takový postřeh. Naše firma v podstatě pracuje už 14 dní v rámci home office. Samozřejmě jsme firma taková, která jako může si tohleto dovolit. A celou dobu vždycky, jako když někdo potřeboval home office, tak z toho byl docela problém. A teďka v podstatě za poslední dva týdny se zjistilo, že to vlastně normálně funguje a není žádný problém a je obrovský tlak na různá IT solutions a tyhle ty záležitosti a najednou prostě všechno jde, jo. Takže to je jenom takový postřeh. Ale teď se chci zeptat na pana VK na jednu věc. Myslíte si, že ty elity jako Macron a Merkelová skutečně vědí, o co se tady běží? A nebo je to ještě něco z nějakého vyššího řízení, respektive třeba se spiknul někdo z druhé strany Atlantiku vůči těmhle dvou. Takže vědí o tom a dělají tady nějaké svoje obranné opatření a nebo je to prostě souhra veškerých světových elit. Rozumíme, děkujeme za otázku. Naschledanou. Já děkuji za dotaz, to je dobrá, skvělá otázka, já za ní děkuji. Já jsem přesvědčen, že jak Angela Merkel, Emmanuel Macron o tom neví, co se děje. Netuší what's going on. Netuší, nepobírají to. A já vám řeknu proč. Všechny tyto elity dosazené do řídících funkcí velkých evropských celků, nadnárodních celků, jsou všechno marionety. Jsou to pověřené loutky, marionety, které byly dosazeny do nějakých funkcí s nějakým cílem, ale nemají kádrové ukotvení a nemají především informace. Z mnoha a mnoha důvodů. To znamená, pokud se divíte, že třeba do různých čel, různých evropských organizací a různých evropských unií a evropských komisí, evropských rad, jsou dosazováni takový bulíci, taková tululum. Jean-Claude Juncker byl s takovým tím úplně jasným případem, opilým neustále. Proč je tam drželi? No přesně z tohoto důvodu. Oni mají pouze vykonávat funkci a nemají do ničeho kecat. Nemají do ničeho vidět. A když teď momentálně globalčiky začaly takzvaně tvrdě prosazovat urychlené nasunování NVO, tak Merkelová neví, co se děje, Macron netuší, co se děje a neví, že základním principem čtvrté průmyslové revoluce jednou z těch hlavních tezí je proces lokalizace. To znamená proces rozděluj a panuj globalizace. A to rozděluj a panuj je se všemi důsledky v konotacích na počátek novověku, nebo řekněme konec středověku, počátek novověku, kdy v největší éru měl feudalismus, tehdy ještě tedy končící vlastně jakoby úplně tak sklonku epochy. Víte, že potom vyšel vlastně toleranční patent Josefa II. A císaře a mluvíme tady o Rakousku-Uhersku a tím to jako v podstatě padlo a skončilo 1789, ale v dnešní době se zdá, že marionety, když doslouží svoji službu, tak ty špagátky se přeříznou a jsou neschopné ty loutky dál chápat procesy. Začnou být neschopné. Vidíte, že v okamžiku vypuknutí koronaviru byla Evropská unie úplně vynulována. To jste si všiml. Nebyla schopná reakce. Proč? Protože procesy vyššího řízení nad Evropou vzali nůž a přešmykli špagátky nad figurína.
To znamená, že slyšeli jste včera, co říkal Macron, že se bojí, že skončí Schengen a tak dále, a Angela Merkel, že volala Andreji Babišovi, aby zachoval volný průjezd v zelených pruzích, takzvaně pro nákladní dopravu a pro biznis a tak dále, a tak dále. Já vám říkám, ona neví, co se děje. Stejně jako Macron netuší, co se vůbec děje. No a pokud se ptáte, kde jsou, nebo co to je, jakoby nahoře, prosím vás, znovu to opakujeme. Dům Sion je hlavní autorem globalizace jako takové. Dům Sion. Oni se nedělí se svými loutkami o moc. A nedělí se s nimi o informace. Žádný loutkář si nepovídá s vlastní loutkou. Představte si loutkáře, který vede marionetu, a teď on by s ní vedl konverzaci. Jak byste se na něho dívali? Že je debil, že je blázen, že je pošuk, že není normální, přece kdo by se bavil s loutkou. Přesně takhle funguje Dům Sion. Oni mají loutky, které mají před tou veřejností, před gojskými národy hrát tu roli. Těch špatných a zlých Merkelových, těch zlých a špatných Macronů, kteří dělají tu špinavou, hnusnou práci proti vlastnímu lidu, proti vlastním národům. Oni jsou ti, kteří si musí zamazat ruce od špíny někde od krve. Oni. To jsou ty loutky. Ten loutkář má ale bílou rukavičku, ten není vidět. Takhle fungují procesy vyššího řízení. A proto hlavním cílem je teď v podstatě prosazování urychlené nasunutí nového světového řádu, protože na Blízkém východě je třeba urychlit procesy budování Velkého Izraele. Tam dochází už jim trpělivost, je třeba pořešit status Jeruzaléma, je třeba naplnit proroctví v astrální rovině, se udály nějaké věci hrozivé, děsivé, zabránou klamat, a proto dochází k urychlování procesu řízení i v naší iteraci z tohoto důvodu. A vidíte, oni si neberou servítky. Neberou si servítky. To znamená, použijí nástroje řízení na páté prioritě. Štěstí, můžeme říkat štěstí. Mohli udělat tu krizi pomocí šesté priority, válečného střetnutí, možná vyvolání války mezi Spojenými státy a Iránem, nebo mezi Spojenými státy a Ruskem. Od toho bylo odstoupeno, jakože by to bylo příliš asi krvavé, takže použili pátou prioritu. Celosvětovou virální krizi na urychlení procesu nasunování nového světového řádu. Dům Sion. Takže samozřejmě, že to, že nikdo nekonzultuje, jenom chci říct, ano, hned pustíme dalšího, jenom chci říct, že pamatujte si, loutkáři nikdy nevedou dialog s vedenou loutkou, kterou mají na svých prstech na provázci. To by byly za debily největší hlupáky. Nikdo nevede rozhovor a informace neposkytuje loutce. Loutka je totiž od toho, aby byla vedena. Tak slyším pípání, máme Petře dalšího posluchače, který se nám dovolal. Ano, ano, tak jste ve vysílání, můžete položit další svůj dotaz. Dobrý večer, zdravím chlapi, všichni tři. Pane VK, abych se vás chtěl zeptat ohledně Ameriky. Já jsem včera četl článek, že prý tam lidi začali ukrutně zbrojit, ale že prý tam hrozí jakoby vypouštění občanský války. Bych se vás chtěl zeptat na váš názor. A ještě jednu otázku bych chtěl. Minule jsem se chtěl dovolat, ale nedovolal, tak se chci zeptat ještě dneska. Prosím vás, já jsem mluvil s chlápkem, bývalý prokurátor, psal jsem to i na Aeronetu, bývalý prokurátor vojenský, a ten mi říkal, že mluvil s nějakýma z tajné služby, předpokládám, že vojenský, a ten mi říkal, že mu říkali, že aby ani nechtěl vědět, kolik zbraní putuje do Německa za migrantama. Že mešity jsou normálně jakoby vlastně zbrojní sklady. Tak jestli byste mi k tomu něco mohl říct. Moc krát děkuju, mějte se chlapi, držím palcem a jsem s váma. Buďte zdraví, ahoj. Díky.
No já děkuju za informace, no, to jsou pěkný teda zprávy teda v uvozovkách. Co se týče tedy Spojených států, tak ano, co jsem zaregistroval, mluvil o tom Alex Jones, že vlastně dochází ke skupování vlastně zbraní a že jsou zbraně vykupovány z obchodu. To je taková přirozená reakce při jakékoliv krizi ve Spojených státech. A to je zajímavé. Já mám tomu takovou průpovídku. Když v České republice nastane krize, lidé utíkají vykupovat a skupovat mouky, cukry, rýže a toaletní papíry. Když nastane krize ve Spojených státech, lidé běží vykupovat a skupovat zbraně. Takže to je taková ta rozdílná mentalita. Ano, to dává smysl. A já vám teď řeknu věc, která má trošku jakoby přesah historický. To je charakter národu. A český národ historicky si nese ve svých genech onen syndrom onoho přežití pod nadvládou okupací, ať už to byla nadvláda habsburské šlechty, ať už to byla nadvláda nacistů, ať už to byly různé sovětské svazy, ať už to byl kdokoliv jiný, tak vždycky byla snaha mít to doma, to přežití, to znamená mít co jíst, mít ty potraviny a tak dále, zkrátka přežít. A to je zafixované v národě. To je v národě zafixované. Ve Spojených státech je historicky zafixováno, že když přichází krize, je třeba si obstarat zbraň. A jestliže tam probíhá to, co tam probíhá, tak mě to vůbec nepřekvapuje. Protože ta zbraň tam bude opravdu velmi potřebná ve chvíli, kdy začnou selhávat jednotlivé třeba systémy poskytování různých služeb státu. To je, bude velmi nebezpečná situace. Ale je tam zajímavá věc. Pokud by ten koronavirus ve Spojených státech skutečně dosahoval nějakých velkých úmrtností a v nějaké velké nákazy, zřejmě dojde na aktivování legendárních takzvaných FEMA táborů, FEMA camps. No a vy víte, co jsou to FEMA camps, předpokládám. No, já jsem o tom taky psal článek už dávno, před mnoha lety. To jsou tábory po celých Spojených státech, ve kterých jsou uskladněny plastové rakve, přesně na lidské tělo. A nikdo dlouho nikdo neviděl, jako k čemu to je. No ta těla pro koho? No jestli bude velká epidemie, velká morová rána v uvozovkách ve Spojených státech kvůli koronaviru, já bych jim moc nedal za to, že Američané budou minimálně ti, kteří budou otestovaní a pozitivní, zdůrazňuju, minimálně oni, budou do těchto táborů umisťováni kvůli této krizi. A jistě tam budou umírat. A jistě bude třeba ta jejich infikovaná těla někde bezpečně uložit, někde v písku, ale v nějakých uzavřených boxech, dostatečně velkých, aby je bylo možné obházet pískem třeba, jo, v tý, no a mají k tomu ty plastové rakve. No, najednou to dává smysl. Takže ano, mohly to být plastové rakve kvůli termonukleárnímu úderu, a to se nevylučuje. To znamená, i kdyby to byly oběti termonukleárního úderu, tak by byly zasypány do takzvaného písku s takzvaným borem, nebo takzvaný poričitý písek, který pohlcuje záření, takže to by mělo stejnou funkci, no a když budou nakažená ta těla mrtvá, tak je tam taky zasypovat třeba jenom obyčejný písek do těch boxů, těch plastových krakví. Takže to dává smysl, naprosto dokonalý. To jako... že někdo prostě jako očekával dopředu, že ta krize přijde. Ano, v rámci procesního řízení mohlo být už v polovině 90. let, kdy se začaly ty kempy budovat, tak už mohlo být rozhodnuto, že tohleto jedno přijde. A v dostatečném předstihu bylo toto připraveno. No, nebudeme předjímat samozřejmě. Já doufám, že to nebude tak hrozný, že nebude tolik úmrtí, aby to šlo třeba do desítek nebo stovek tisíc Američanů, kteří by začali umírat.
Ale pokud to bude mít opravdu divoký průběh, dovedu si představit, že Američané při své povaze, že se nenechávají s nikým spoutávat, jako jo, ve svém pohybu, velkolitrážní auta, svoboda a zbraně a tak dále. Takže to může dopadnout tak, že ti lidé budou proti své vůli umístěni do těchto táborů pod vedením samozřejmě Federální organizace pro management krizových situací, znamená FEMA. No a FEMA camps, to jistě víte, pokud tedy sledujete alternativu, tak víte, o co se jedná. Takže to je, to mě jako znepokojuje jednoznačně. No a co se týká těch zbraní, údajných zbraní tady v mešitách, no mě by to nepřekvapilo, ale bylo by to asi možná trochu předčasné, a to z toho důvodu, že zbraně v podstatě mají přijít, nebo řekněme nějaké procesy ve chvíli, kdy buď by tedy byla chystána válka proti Ruské federaci, to znamená, že by Evropani se vrhli do války proti Rusku a těmi hlavními bojovníky by byly nezaměstnaní Arabové v Evropě, to znamená islámští bojovníci. A nebo ta druhá varianta, ta druhá možnost by byla v tom, že tito bojovníci budou obráceni proti původnímu obyvatelstvu v Evropě. A to je také ještě stále předčasné, i když někde už jsou překračovány arabské rovníky, to znamená 50% populace v daném regionu, tak to ještě není v té pozici, není to v té poloze. Ale pokud by tady ta informace byla pravdivá, že opravdu se načerno a tajně prostě vyzbrojují a shromažďují zbraně v německých mešitách, tak by to byla opravdu velice alarmující informace a minimálně si myslím, že německá BND by o tom věděla. Pokud by o tom věděla, mlčela, tak by to bylo o to hrozivější. Takže takhle bych na to asi odpověděla. Dám prostě dalšímu volající, pokud máme teda. Tak dobrý večer, tak jste se dočkala, povídejte. Dobrý večer, já jsem se vás, pane VK, chtěla zeptat nejprve na to, že vláda v České republice pomáhá občanům. OSVČ nebo dává firmám, aby měla platy pro zaměstnance a tak dále. Jak dlouho si myslíte, že tohle to ta vláda bude dělat, anebo jestli to prostě jednoho dne skončí a ty lidi nechá vyloženě padnout ekonomicky na hubu? Teď plno lidí má hypotéky. Jak tohle to, tenhle ten stav pomoci, třeba kdyby přišla ještě ta druhá vlna, podle vás může trvat. Ale to jsem se chtěla původně zeptat. A teď bych upřednostnila otázky dvě. Tak když tak na něco odpověste, na něco ne. Jestli byste se vy sám dal osobně očkovat a za jakých podmínek, jestli byste nám mohl říct. A druhá otázka. Vy jste říkala, že se událo něco hrozivého za nějakou bránou, jejichž jméno jsem zapomněla. Jestli byste nám mohl říct, co, nebo aspoň naznačit. Děkuji, poslouchat. Děkujem. Já děkuji. No, očkovat se opičími geny, které jsou naroubovány na takzvaně vyříznuté RNA sekvence viru, které jsou vlastně deaktivované a jejich implementací do organismu se má aktivovat v podstatě imunitní reakce a má si vytvořit imunitu. Mi nepřipadá jako dobrý nápad získávání obrany proti nějakým nemocem, které pocházejí nikoli z přírody, ale z nějakého zřejmě vojenského výzkumu. Pokud nebude potvrzeno, 100% potvrzeno, že se jedná o nějaký přírodní produkt, to znamená nějakou přírodní mutaci, proti které by mělo vůbec třeba smysl uvažovat o nějakém očkování, tak jestli je něco nesmysl, tak je nechat se očkovat proti zinženýrovaným virům, pokud by pocházeli z laboratoře. Protože něco takového, nevím, jak by mohlo být jakoby vakcinačně pojato, aby to fungovalo bez nějakých vedlejších účinků, ale všechno, co pochází třeba z přírody, to znamená přírodně by to bylo zajištěno, tak má, myslím si, smysl uvažovat nad ochranou, to znamená pomocí očkování. Myslím si, že jo, všechno, co pochází z přírody, to znamená přírodně. Pocházejí nemoci z přírody, které nebyly vytvořeny člověkem, to znamená
přírodní původ různých prostě virů a tak dále. Ale potom je řada virů, která vznikla Bůh ví kde, a jedním z nich, z takových virů, který vznikl zřejmě Bůh ví kde, je právě koronavirus. Další z virů, který vznikl Bůh ví kde, je virus HIV, vyvolávající AIDS. Ten také vznikl Bůh ví kde. A to nechci rozebírat, jistě víte, kam míří. Takže ano, lidstvo zná několik, dokonce bych řekl mnoho typů virů, které pocházejí Bůh ví odkud, od někoho, neříkám z přírody, ale od někoho. A hledání viru, nebo hledání očkování proti tomu je jako snažit se v podstatě najít řešení, najít, nebo je to stejné, jako kdybyste se snažili mermomocí dělit nulou. To znamená usilovné hledání způsobu, jak dělit nulou. To mi tak připadá hledání očkování proti něčemu, co bylo vytvořeno uměle. No takže takhle bych na to odpověděl. No a co, jo, paní se ještě ptala na tady ty věci. Já jsem se rozhodl, že v této fázi, v této chvíli vlastně koronavirové nákazy, že toto nebudu probírat. Myslím si, že těch hrozivých zpráv mají lidé až nad hlavu. Snaží se vlastně v téhle té době nějakým způsobem se ochránit, ochránit své rodiny. A myslím si, že těch negativních informací je příliš. Já vím, že je třeba jako informovat o tom, co se děje, ale s tou negativitou by se to mělo jakoby nějak redukovat, nějak to nepřehánět, protože víte, některé věci, které vidíte, jsou nepopsatelné a mluvit o nich je možná ještě těžší, tak, aby lidé měli, aby jim zbyla aspoň špetka nějaké té pozitivní naděje, nějakého toho pozitivního myšlení. Jistě jste si všimli, že mnoho těch věcí, o kterých se tady bavíme, které se odehrávají, že já jsem o nich psal už před 3 roky v těch mých článcích, které potom byly součástí té mé první knihy. A lidé mi teď píšou a ptají se, že pane VK, jak je možné, že jste to věděl. A já znovu říkám, v tom projektoru se zobrazují některé věci, které se těžko popisují, které jsou nepochopitelné, jsou neuchopitelné. Zobrazují některé iterace, z níž mnohé se neodehrají, protože jsou jenom v rámci nějakých iterací, ale pokud tam trefíte nějakou projekci, která tomu odpovídá, to, co jsem tam viděl s těmi pronásledovanými dětmi, které honí kvůli tomu, že nejsou očkované, jak dítě křičí a je umáceno svými spolužáky na chodníku před školkou, protože dítě není očkované. A to jsou vize v těch projekcích, které jsou velice blízko tomu, co se děje teď. Takže proto o tom nechci hovořit, nezlobte se. V téhle chvíli potřebují lidé především nějakou velkou duchovní sílu, minimálně v rámci rodiny. A my budeme přinášet jenom informace o tom, vlastně, co se děje, to znamená, co se odehrává, co se neobjevuje na mainstreamu, to je zásad, protože tam jsou pouze jako dezinformační složky, to, co chce, aby někdo bylo vysíláno a tak dále, to vůbec jako nereflektujte, ale je třeba si ponechávat i nějaké takovéto pozitivní myšlení v té chvíli, v té situaci. Pokud totiž se o to nebudete snažit, tak mnoho lidí můžou vypuknout obrovské a hluboké deprese. Neřešitelnost deprese a víte, že v těch situacích lidé dělají různé věci, proto to pozitivní myšlení je teď, já si myslím, to zásadní a i když musíme informovat o negativních věcech, tak je třeba to přece jenom trochu moderovat. Nedělat lidem úplně tak velké díry do hlav, protože je třeba, aby to lidé takzvaně přežili. Takže takhle bych to na to odpověděl a dáme prostě dalšímu volajícímu. Tak já vás vítám ve vysílání. Dobrý večer, položte otázku. Dobrý večer, zdravím, tady ostrakizovaný pendler z Jižní Čech. Mám otázku ohledně pacienta nula. Krom
malých zmínek v médiích a vůbec kolem. Žádná jinak zmínka. Přitom při pandemích takovéhohle typu je to v podstatě to nejdůležitější. Zjistit pacienta nulu. Děkuju vám za odpověď. Díky. Já děkuju za dotaz. Děkuju za dotaz a v podstatě já jsem na to odpověděl už vlastně v závěru té druhé hodiny. Pacienta nula má smysl hledat pouze u přírodních nákaz. Já doufám, že tohleto jako je asi obecně známo, nebo nevím teď, jak lidé mají o tady tom přehled. Pacient nula se totiž označuje jako pacientem nula u přírodních nákaz. To znamená, pokud virus, virová nákaza pochází z přírodně způsobené mutace. Nějaké zvíře, nějaký organismus, nějaký moskito, nějaký komár a tak dále, znamená z přírody. Ano, tam je pacient nula. U laboratorně zinženýrovaný virů žádný pacient nula není. Nelze jej dohledat, protože je neexistující. To je zásadní. Proto dosud nikde nebyl určen pacient nula. Z tohoto důvodu. Já vím, že tohle jsou všechno negativní informace, hrozivé, pro někoho, já nevím, možná i šokující. A zase znovu, jako jestli o tom máme hovořit, nemáme o tom hovořit, ale všechno to zapadá do souvislosti, jenom tady pouze o tom informujeme. A znovu je třeba jako říct, že když máte schopnost onoho konceptuálního myšlení, dokážete si vlastně poskládat informace dohromady a máte i načtené titul z té knihy, víte a znáte souvislosti, takzvané prerekvizity, dokážete analyzovat spoustu věcí, která třeba, nebo věcí, které zůstávají kryty lidem, kteří třeba tolik těch načtených knih nemají a neznají tolik těch souvislostí, aby mohli mít takzvané konceptuální uvažování. Přičemž to konceptuální uvažování znamená, že jste schopni číst plán daného realizovaného procesu, který je okolo vás. Ten koncept je plán. A konceptuální vnímání znamená, že chápete a rozumíte, v jakém plánu se momentálně vy osobně nacházíte. To znamená to, co se děje okolo vás. A proto mnoho lidí se na tohle to dívá takovým tím způsobem, že je někde nějaký virus a musí se přijmout nějaká opatření. A nikdo už se neptá a nebere si ty souvislosti do toho obrazu, že informace, které o tom viru jsou dostupné, nedávají smysl. Objevují se informace od vědců, od biologů, od ředitelů různých institutů a tak dále, od lékařů, kteří jasně dávají důkazy, že virus pochází z jiného místa, než je oficiálně v médiích tlumočeno. A přesto se tyto informace nedostávají do takového veřejného povědomí, aby lidé to porozuměli. To znamená, aby to vzali jako bernou minci. Věří pouze tomu mainstreamovému proudu, to znamená tomu oficiálnímu narrativu. Pro nás je hlavně důležité vědět, co se děje okolo nás, protože ti, kteří vědí, co se děje, tak mají velmi daleko jednodušší rozhodování a šetří si třeba i svoje vlastní nervy, protože vědí, čeho se mají bát a čeho se naopak bát nemají. Není důvod se bát nějakého viru, je třeba se bát toho, co se za tímto virem skrývá v politické a institucionální rovině, která je chystána pro celou západní civilizaci v rámci ukotvování nového světového řádu. To je to, čeho se opravdu musíme bát. Takže tak bych to uzavřel a dáme prostor dalšímu volajci, pokud máme někoho na dáně. Ano, tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady Pavel z Rožnova. Chtěl bych se vás prosím vás zeptat, co tato krize udělá s cenami nemovitostí, tak zhruba jak rok budou stoupat nebo budou klesat, jak co to asi udělá? No, děkuji za dotaz.
No a co se týče ceny nemovitostí, ty samozřejmě půjdou velmi výrazně a radikálně dolů, protože zavřené podniky, lidé doma znamená snižování platu, snižování zaměstnání, propouštění, neschopnost plácet půjčky, krachy, řekněme, rodinných rozpočtů, možná vyhlašování bankrotů. To samozřejmě teď v této chvíli ještě to není, protože to je zatím na začátku, řekněme, nějaké té krize, na začátku. Ale pak, když opravdu globalčeky se rozhodli, že tohleto je přesně ten proces, kterým oni chtějí nasunout jednotlivé prvky nového světového řádu, tak ano, na podzim, pokud by opravdu došlo k retrocyklaci a k nastartování nové vlny koronaviru, to znamená, stala by se z toho sezónní nemoc, by došlo k bodu, kdy banky by řekly, už dál nemůžeme odkládat, musíte splácet hypotéky, začaly by defaulty, začaly by osobní bankroty a samozřejmě s tím by začaly padat ceny nemovitosti. Nějakou dobu se ještě udrží, ale já vám říkám, že v téhle té chvíli, kdy podniky stojí, závody stojí, stojí služby kompletně, tak v téhle té chvíli nikdo si hypotéky nebere a nikdo tudíž nekupuje byty, nikdo nebude kupovat byty, ceny nemovitostí klesají, možná se zaregistrovali, že v Praze začaly prudce v centru Prahy klesat nemovitosti, skončilo Airbnb, začaly prudce klesat ceny nemovitostí a to je jenom začátek. A ta krize zatím trvá jenom kolik? 2 týdny v České republice? No, asi 2 týdny, že? No, vidíte, to jsou jenom 2 týdny. Takže to je na začátku. Tahle ta krize může trvat měsíce, dlouhé měsíce. A takový ten výsledek, který potom si z toho budete moci vzít, je, že ano, ty ceny klesnou, ale daleko důležitější bude, co bude vlastně za tím horizontem, za tou linií toho léta, to znamená, řekněme, to září, ten prostor toho září, toho října, jak to bude tehdy nebo v té době vypadat s koronavirovou nákazou, a teď nemluvím jenom o České republice, a teď mluvím o celém světě, celosvětově. Pokud dojde skutečně na naplnění těch předpokladů CDC, že koronavirus bude mít charakter sezónních nákaz, to znamená, bude se sezóně vracet, tak ano, nemovitosti budou velice rizikovou záležitostí pro investory, protože nebude nikdo, kdo by si mohl za ty obrovské ceny ty nemovitosti dovolit. Takže ano, pády cen nemovitostí, ale ne teď. Myslím si, že až koncem léta, začátkem podzimu, pakliže by se ukázalo, že ty predikce o retrocyklaci toho viru a sezónnosti toho viru by byly opravdu pravdivé. Že dáme prostor dalšímu volejci, pokud máme teda někoho. Poslednímu posluchači. Ano, tak jste ve vysílání, položte svůj poslední dotaz. Dobrý večer, zdravím pana VK a měl bych ještě rychle jeden dotaz. Před několika měsíci si vzpomínám, že mluvil o tom, že oteplování není ve své podstatě v důsledku skleníkových plynů, ale v důsledku změny sluneční aktivity. Mimochodem si pamatuju, že tam bylo zmíněno to, že vlastně zhruba 1500 km na sever a na jih od obratníků vznikne neobyvatelná zóna v nějaké časové perspektivě. Tak mě napadá, že ve chvíli, kdy teď se všechny ty procesy řízení urychlují, pravděpodobně je předpoklad, že to nastane dříve, než původně se domnívali, protože není podstatou tedy CO2 a usadit lidi v domech kvůli tomu, aby neprodukovali CO svou činností a tím, jak se přemysťují, je fake, to je nesmysl. Tudíž otázka zní, je tedy příčina jinde než v CO2? No, já děkuju za dotaz. Tohleto je dobrá otázka a znovu je třeba vysvětlit, co je to ta uhlíková stopa.
To není o tom, že ten člověk, když se nepřemysťuje, nebo že když vlastně zůstává, tak kdyby se přemysťoval, takže vlastně neprodukuje žádnou uhlíkovou stopu. Podívejte se. Ten člověk se pohybuje někam za nějakým účelem. No a ten účel je spotřeba. Je to spotřeba a aby si na tu spotřebu vydělal, musí do práce. A v té práci vytváří nějaké hodnoty. A aby mohl vytvářet hodnoty, potřebuje k tomu nástroje, potřebuje k tomu, řekněme, produkci nějakých dalších firem, to znamená, máme průmysl. A průmysl generuje skleníkové plyny. Celý průmysl funguje na ropu, na fosilní paliva. No a když si spočítáte takzvané emise skleníkových plynů, tak zjistíte, že když vytvoříte tuto krizi, kdy lidé zůstanou doma, tak dojde k neuvěřitelné věci. Pokud by ta krize trvala půl roku celoplanetárně, dojde ke 40% snížení emisí CO2, což je mnohonásobně víc, než požaduje Greta Thunberg. Takže pozor, dává to naprosto dokonalý smysl. Došlo k urychlení procesu, a to kvůli tomu, že opravdu, a jak říkám, teď už se vracím k té kapitole 6, je třeba zkrátka prodloužit životnost planety. A to prodloužení, to znamená to oteplování a vyšší výkon slunce, vytváří mix, kdy je potřeba za každou cenu snížit objemy CO2, oxidu dusíku. To jsou ty vize té Grety Thunberg, kdy ona říkala, že ona viděla v těch svých snech, když to dávíte do uvozovek, oni ji připojili na projektor zcela jednoznačně, to nebyly sny, kdy ona vlastně vidí ty lidi, jak se dusí na té planetě a té zemi a jak lapají po dechu a umírají s vypoulenýma očima na spáleném povrchu planety, kdy kolem dokola planeta je úplně spálená jako uhel, nebo okolo rovníku a na sever a na jih, ale severní, jako severní pól zhruba vlastně do té úrovni dnešní střední Evropy, nebo spíše severní části střední Evropy, kolem dokola vlastně přes Rusko jako tajga tak a severní Kanada, tak ty budou obyvatelné. A stejně tak jižní část, ale tam se to bude týkat především hlavně Antarktidy. Především. Ta je zase vyčleněná pro někoho jiného, tam lidé nebudou. To je důležité zdůraznit. A v případě oteplování se s Antarktidou nepočítá pro přežití lidského druhu z určitých důvodů, z jakých to jistě. A proto z tohoto důvodu bylo rozhodnuto, že musí být provedeny procesy urychlení nasunování nového světového řádu s mohutným snížením emisí především západní civilizace, ale i Číny. A podívejte se, koronavirus, Čína zasažena. Evropa, producent CO2, těžce zasažena. A Spojené státy, celá Severní Amerika, těžce zasažena. To znamená, zastavují závody, jak v Americe, lidé zůstávají doma, v Evropě, v Číně zastaveno a snižují se brutálně emise CO2, ale brutálním způsobem. To znamená, oni to budou chtít udržet co nejdále takzvaně režim snížených emisí několik měsíců. Počítám, že to budou chtít udržet do konce roku. Do konce roku. Oni budou sledovat, jestli se nezačnou hroutit některé státy, nezačnou vypukávat různé ozbrojené konflikty, různé nepokoje, znamená, budou to moderovat, budou to sledovat. Budou se snažit co nejdále udržet ten systém. Proto Babiš i Primula mluvili o 2 letech zavřených hranic. Nechci být prorokem, ale ty dva roky klidně mohou být 2 roky bezemisní planety Zem. Obrazně řečeno. To je pouze moje spekulace, to si dejte do uvozovek, ale v dnešní době už musíme počítat úplně se vším.
Takže takhle bych na to odpověděl, je to, nebo byl to poslední dotaz. Já bych se teda rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači, čtenáři. Doufám, že dneska neodejdete od našeho pořadu s nějakou hlubokou depresí, že jste si odnesli nějaké informace. Stejně tak víte, že se ve světě nedějou žádné jiné klíčové a zásadní události. Všechno se teď jede jenom čistě nám podle koronaviru. Podle toho aspoň vidíte, jak důležitý proces pro globalisty to je, když přepisuje všechny informační prostory naprosto všech médií na světě. Je to globální proces krizového řízení. Nemáme z toho radost, ale budeme vás nadále informovat, budeme při nás vyšet články, no a pokud nezruší internet vysílání, tak budeme přinášet i každé další pátky naše páteční pořady, které doufám se vám líbí a jsme rádi, že nás podporujete každý měsíc. Takže já vám přeji pro tuto chvíli krásnou dobrou noc, krásné prožití víkendu, no a úspěšný, pokud možno klidný příští pracovní týden, kdy se opět uslyšíme příští pátek od 19 hodin a opět probereme nová témata. Pravděpodobně opět o koronaviru za poslední uplynulý týden z domova i ze světa. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásný pěkný večer. Já to nebudu dlouho zdržovat, já také všem děkuju, že jste nás poslouchali, že nás podporujete, že nás sdílíte a jenom na Svobodném vysílači nechceme být příliš monotématičtí, jak si, tak vás pozvu i na příští týden v pondělí a ve středu od 19 hodin, kdy tu přivítáme exkluzivně novinářku Janu Lorencovou. Jana Lorencová je novinářka, která byla vyznamenána prezidentem Milošem Zemanem za skvělou žurnalistiku, opravdu žurnalistiku takovou, jaká má být. A vlastně Jana Lorencová dělala LTO, lehké topné oleje, v 90. letech. Pronásledovala přímo ty největší skupiny mafie pod světí v rámci takzvané olejářské mafie a bude nám vyprávět přímo, jak, na jakých systémech a na jakém základě byl položen vlastně tento systém, kdy dříve byli mafiáni a dnes kravaťáci v límečcích, bílých límečcích, až jsou dokonce dotčeni, když se někdo zmíní o jejich minulosti. To znamená Al Capone ve 30. letech a potom legalizované peníze, struktury dalších generací, všechno je v pořádku, radujme se, máme demokracii. Na jakých základech, který stál tento systém v rámci lehkých topných olejů, olejářské mafie v 90. letech, o tom si budeme povídat příští týden. Takže trošku si odpočíníme od koronaviru, ale příští týden samozřejmě to budeme i od 19 hodin s panem VK. Já ti, Petře, taky děkuju, mějte se všichni krásně a budu se těšit příště a samozřejmě zůstaňte dál, studio Klatovi čeká, no a vysíláme 24 hodin denně na Svobodném vysílači, kromě Jardy, Rádia Meta i další studia. Hezký večer, zdraví vás Vítek a Petře, taky ahoj. Vítku, pane VK, ahoj, mějte se pěkně. No a já se loučím se všemi, kdo tedy poslouchali, kdo jste volali, tak děkujeme, kdo jste se nedovolali, omlouváme se. Je na čase předat vysílání, dáme si jednu písničku a pak už to půjde zase do Klatov. Od mikrofonu ze studia Midgard, tedy tak nějak narychlo, se s vámi loučí Petr Václav. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.